Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek. Na Svobodném vysílači máme kousek po 19. hodině, ať nás posloucháte z živého vysílání, z premiérového, anebo právě z archivu, ze záznamu. V obou případech, nebo ve všech případech vás zdravíme a vítáme, přejeme hezký večer nebo jinou část dne. Poté, co Turci přebudovali původně křesťanskou dominantu Istanbulu, Hagii Sofii, ze které se stala mešita, se na muslimský svatostánek proměnil další významný byzantský chrám. Islamské modlitby budou znít i kdysi z křesťanského kostela Hura, který v posledních dekádách fungoval jako muzeum. Krok tureckých úřadů vyvolal mezinárodní odezvu i obavy ze zhoršení stavu mezi muslimy a křesťany. Proč se tyto proměny odehrávají právě teď? Co to prozrazuje o politických a kulturních ambicích tureckého prezidenta Erdoğana? Miroslav Kelnár byl zástupcem firem Czech Trade a Vítkovice Power Engineering v Ankaře a poté v Istanbulu. Na vlastní kůži prožil turecký puč proti prezidentu Erdoğanovi 15. července 2016. Od té doby síla a vliv tureckého prezidenta Erdoğana výrazně posílili a díky puči může pohodlně likvidovat své politické oponenty, které prostě označí za teroristy. Jde o odvěkou taktiku. Vytvořme nepřítele a stádo se semkne kolem svého pastýře. Má Turecko novodobého sultána, kterého z úřadu vyprovodí až sama kmotřička smrt. Jsou zaznívající hlasy o autokracii a hegemonii Turecka pravdivé? Jaké jsou vzpomínky Miroslava Kelnara na turecký puč přímo v samotném epicentru a kdo ho pravděpodobně zorganizoval? A já už tady u nás vítám Miroslava Kelnara. Pane Kelnare, hezký večer. Já přeju taky všem posluchačům hezký večer při dnešním pořadu. Pokud popijeme třeba tureckou kávu nebo nějaký jiný nápoj, to je jedno, takže vás tady všichni ještě jednou vítáme. Já jsem tento rozhovor rozdělil na praktickou část, ve které se budeme věnovat kontextu událostí a popisu teroristických útoků před i po puči, po tom tureckém nezdařeném puči, zážitkům Miroslava Kelnara, co prožíval v době průběhu toho tureckého puče, znamená popis vlastního puče, to bude ta druhá část, praktická část. A potom třetí část na geopolitickou část, kdy se podíváme na to, kdo mohl stát v pozadí toho puče a jak to změnilo multipolaritu a reorientaci turecké zahraniční politiky, to znamená popis nynější současné situace, což bude, jakkoliv to zní možná složitě, také neméně zajímavé. Ale pojďme na samotný začátek. Vysvětlete nám ještě, pane Kelnare, stručně, jak dlouho jste působil v Turecku před rokem 2016, kdybyste měl popsat vaše fungování nebo působení v této zemi předtím? No tak... Já bych to tak spočítal, že jsem v Turecku pobyl 18 let. Samozřejmě byl jsem tam služebně vždycky. Vždycky jsem tam byl, řekněme, v souvislosti s vývozem českých produktů do této země. Jo, takže vždycky a jen pracovně. Takže stavili jsme tam elektrárny původně. Byl jsem taky pracovníkem Czech Tradu po dobu, myslím, že 5 let v Istanbulu. No a zakončil svůj pobyt, jsem zakončil právě tou slavnou elektrárnou Adularia, kterou jsme rozebírali před více než měsícem v tomto pořadu. Ano, přesně tak, Adularia, to si můžete, milí posluchači, najít a to možná dáme i do videa v rámci upoutávky na konci pořadu, na které si můžeme překliknout a potom si to můžete poslechnout, protože to je neméně důležité a zajímavé pořad, který jsme tady měli s panem Miroslavem Kelnarem zhruba před měsíci, až dvěma měsíci, v srpnu to bylo, v srpnu tohoto roku. Vybudoval jste si za tu dobu 18 let nějaké zajímavé kontakty, nejenom z řad Erdoğanových stoupenců, ale i z řad turecké opozice, zejména tedy gilenistů. Jaké kontakty jste si tam vůbec vybudoval? Je to složité třeba pro cizince? No já, vždycky člověk, když sedí v nějaké společnosti, tak bude muset prostě velmi pečlivě nasát tu atmosféru té společnosti, jo? Jasně, prostě jasně. Na kterou stranu ta skupina patří. Musí být velmi, samozřejmě velmi, velmi opatrný. Já jsem seděl ve skupině příznivců Erdoğana, seděl jsem i ve skupině nepříznivců Erdoğana, jo? Já o tom právě budu mluvit, protože ten projekt Adularia, jo, ten skončil
Ten skončil tím, že vlastní majitelé tohoto projektu skončili ve vězení, jako stoupenci Erdogana. A já jsem s nima mnohokrát sedával na večeři, prostě hovořili jsme spolu, takže poslouchal jsem jejich názory, oni samozřejmě příznivcem Erdogana nebyli, no tak to chci tady taky vysvětlit, to může být samozřejmě pro řekl bych, posluchače velice zajímavé. Jo? Že oni nebyli sympatizanté nebo příznivci Erdogana, oni byli odpůrci, to znamená Gülenisté. Právě naopak a dostali za to, řekl bych, pěknou pálku, teda za tohleto, ale ne za to, že byli opozici proti Erdoganovi, ale v podstatě za to, že finančně sponzorovali Gülena v Americe, no, takže to byl ten původ, proč tihleti dva skončili, řekl bych, ve vězení, no. Jasně, rozumím, tak možná to i vysvětluje částečně i ty záležitosti kolem toho, proč není v Turecku příliš jaksi velká vůle tu elektrárnu nějakým způsobem dokončit, i když on to tak nikdo nechce, jo. To je asi další věc, ta oprava taky stojí neskutečné peníze a tak dál. Aby jsme tedy neodbíhali a drželi jsme se tedy té linie, kterou dnes máme vytýčenou, když byste měl hodnotit stoupence nebo sympatizanty tureckého prezidenta Erdogana, vedl jste s nimi takové neformální, nezávazné rozhovory o politice, jak se vám oni zdáli? Byli to, řekněme, fanatičtí zastánci každého kroku Erdogana bez nějakého hlubokého přemýšlení, prostě Erdogan je náš vůdce a basta. A nebo jeho kroky schvalovali na základě nějakých rozumných tezí, racionálních úvah, jo, jestli mi rozumíte, jestli to byli takový ti primitivní fotbaloví fandové, anebo sečtělí podpůrci Erdogana, jak byste je hodnotil? Ano, já bych prvně chtěl vyvrátit všeobecnou, řekl bych, propagandu, která říká, že příznivci Erdogana jsou náboženští fanatici, prostě z vesnice a podobným způsobem, to není pravda, jako jo, to nemá to nic společného s inteligencí, ani městem, ani vesnici a podobně. Yes. Jako jo. Prostě já potkal řadu inteligentních lidí, kteří byli velcí příznivci Erdogana. To znamená, že tohleto schéma, který, jak bych řekl, je nesprávně nasazeno. No, jako oni jsou hodně zavilí. Jo, řekl bych, jako zavilý. Tak když byl příznivcem Erdogana, tak byl zavile příznivcem. Když byl oponentem, tak byl prostě zavilej. Jo, oni jsou takový, dávají do toho, do těch svých politických názorů, řekl bych, hodně emocí. Jo, takže říkám, musí být člověk opatrný, když s nima mluví, aby ten nešla vedle, jo, aby začal hájit proti Erdoganovcem Erdogana, jo, takže to by mohl nějak tak špatně pochodit, jo, ale zas na druhé straně, jo, že dneska se lže a manipuluje se s tím, že prostě v Turecku nesmíte říct svůj názor a že nesmíte říct nic proti Erdoganovi. To není pravda, lež, jako věš, jo, prostě říkám, vždycky musíte si ohodnotit tu skupinu lidí, mezi kterými sedíte, jo. A takže to není takovéto sekulární liberální města a naproti tomu fanatický, řekněme, tradicionalistický venkov, to tak není ta čára. Není to tak. I když je možno říci, že samozřejmě větší přízní se Erdogan těší, řekl bych, na takových těch středních městech, prostě spíše z východu, že jo, než na západě, prostě, kde ty lidi opravdu to náboženství tak nějak berou více vážněji, než v těch městech. No, tak jako nějaký takový rozdíl tam je, že jo, prostě v té jeho popularitě, že jo, na těch lidí, co mají větší prostě to náboženský zaujetí, tak tam on má. A když vezmeme naopak, já jsem se vás ptal na Erdoganovi sympatizanty, podporovatele, a když naopak vezmeme Erdoganovi odpůrce, opozici, cítil jste třeba jejich strach nebo obavy zapříst třeba s Gülenisty hovory o politice, nechtěli se příliš jak si do takových konverzací pouštět s cizinci, od kterých přece jenom nevědí, co mohou čekat. Jak to bylo vlastně s opozicí jako takovou? Řekl bych, že trošku ta obava tam existuje. Jo? To znamená, že jak já jsem sdělil, že prostě nezapředejte hovor mezi skupinou Turků, když nevíte, kdo tam sedí, tak oni samozřejmě tomu přistupují stejným způsobem. Jo? To znamená, že oni taky nevyrazí do toho dělování. Oni si oťukají ten terén. Ano, takže takhle. Takže trošku takhle obava tam existuje, abych náhodou se nepostavil při hovoru proti Erdoganovi a neseděl tam někdo zrovna, kdo prostě je jeho příznicem, anebo. A co by se mu mohlo stát reálně v podstatě, protože oni by se mohli maximálně zhádat, ale hrozí tam třeba nějaké perzekuce nebo nějaké restrikce za odpor proti Erdoganovi, pokud třeba někdo nesouhlasí s vaším opozičním názorem, může
Může se vám něco reálně stát v tom Turecku, nebo to je taky nadhodnocené? No pokud to udržíte, jenom řekl bych na rovině toho názoru, že si někde povídáte prostě, nebo sdělujete názory mezi skupinou lidí, tak tohleto nebezpečí tam nehrozí. Samozřejmě, kdybyste vyšel do ulic, prostě a tam už za něco demonstroval nebo snažil se shromáždit dohromady skupinu lidí, která půjde do ulic a bude řvát, já nevím, Erdoana prostě pověsit nebo něco takového, takže pak už byste zřejmě problémy měl, jako jo, to si myslím, že ano, protože Erdoğan tam teď hlídá tu situaci, on měl tyhle ty problémy s demonstracemi ještě předtím, než byl puč, tak tam měl velký demonstrace v Istanbulu, že jo, prostě, takže on ví, o co jde, prostě, a ví, na co si má dávat pozor, a říkám, že je to člověk chytrý, je na svém místě, správně na svém místě, prostě, a řekl bych, celou tu krizi zvládnul brilantně, bych řekl. K tomu se právě teď vypravíme, k té atmosféře, která měla postupně tu příčinu vybudovat v rámci tureckého puče. Protože ten turecký puč nemůžeme vyjmout samostatně jako izolovanou záležitost, ale vsadit ji do kontextu událostí, které tomu puči předcházely. Vraťme se zhruba o rok před uskutečněním nezdařeného puče, tedy do roku 2015, tak 9-10 měsíců před ten puč. Tehdy totiž můžeme mapovat takzvanou přípravnou fázi na ten puč. Co bylo podle vás tím startovacím momentem nebo bodem, který bychom mohli považovat za přípravu na ten puč? Tam byly dva momenty, jak už jsme hovořili o sestřelení toho ruského letadla, to byl samozřejmě, to je nutno považovat za součást přípravného období tohoto puče, jo. Ale před tímto sestřelením letadla ještě předcházel jeden bombový útok, byl to bombový útok v Ankaře, kdy Kurdové uspořádali velké prostě shromáždění za mír a bratrství, prostě tančili tam a podobně, a najednou výbuch, že byli tam dva sebevražední atentátníci, výbuch a prostě 120 Kurdů to zaplatilo životem, že? Ale to byli, řekněme si, to byli mírumilovní Kurdové, jo? To byli naopak Kurdové, kteří se chtěli bratřit, kteří chtěli prostě ukázat, my jsme pro mír, jo? My jsme pro zájemný porozumění a tohleto, takže to byl velmi zajímavý moment, komu tyhle ty lidi vlastně tohleto shromáždění komu vadilo, jo, tak to samozřejmě byli to údajně příslušníci toho ISIL, jo. Takže my si možná vzpomeneme, abychom tedy se pohybovali naprosto chronologicky a přesně v rámci té časové osy, vzpomeneme si na sestřelení toho letadla. Piloti Oleg Peškov a navigátor, operátor zbraňových systémů Konstantin Murachtin. Co má sestřelení ruské stíhačky v syrské Latakii 24. listopadu 2015 podle vás společného s přípravou na ten puč? Jak to s tím souvisí? Přímo ne přípravou, ale jaksi atmosférou, která směřovala k tomu puči? Ano, to byl takový překvapivý, řekněme, že to byl takový překvapivá událost, že tohleto sestřelení ruského letadla. A já do dneška nemůžu tvrdit, kdo zatím přesně stál, že jo, kdo byl iniciátorem. V každém případě samozřejmě, že v tom byly zřejmě špinavé ruce Spojených států amerických. Jo, zajímavá skutečnost byla ta, že se k tomuto přihlásil krátké návaznosti na tohleto sestřelení, tak se k tomu přihlásil turecký prime minister, jo, který prohlásil takhle před veřejností, já jsem nařídil, aby to letadlo sestřelili. Jo. Teď bylo z toho takové jako zrušo v Turecku, jako, jo, že prime minister to takhle veřejně přizná, to já jsem byl ten, co nařídil letectvu, aby ho teda sundali, to ruské letadlo, že jo. On to pak korigoval, krátce na to pár dní na to korigoval a v tisku a říká, ne, já jsem nenařídil sestřelit to ruské letadlo, já jsem jenom nařídil sestřelit každé letadlo, které tady prostě nad turecké území zavítá. Ono do dneška vlastně není jasný, jestli ono opravdu do toho Turecka zavítalo nebo nezavítalo. Jako jo. Ještě bych řekl, že to byl velice překvapivý krok tohoto prime ministra, on taky velice brzy na to skončil ve vládě i v té straně AKP, takže
já do dneška nejsem schopný říct, jestli o tom Erdogan věděl. Já si myslím, že o tom nevěděl, že to byl krok za jeho zády. Protože ten Davutoğlu, to bylo jméno toho prime ministra Davutoğlu, byl velkým příznivcem Spojených států amerických. To o něm bylo známý. A podle mýho názoru, on chtěl na sebe vzít zodpovědnost za to, že to byla vlastně akce tureckého letectva. Jo? A jak pak uslyšíte, tak vlastně kdo organizoval ten vojenský puč v Turecku, to bylo letectvo, jo? To byl náčelník letectva. Jo? Takže já v tom vidím ty vzájemné souvislosti, jako, jo? Že to bylo právě to turecké letectvo, který tohleto skandální sestřelení letadla zorganizovalo. Že jo? No, takže myslím si, že o tom Erdogan ani neměl potuchy. Já jenom dodám jednu informaci. Ten člověk, který zastřelil toho ruského pilota, toho Peškova, jo, tak on byl nakonec chycený v Turecku v Izmíru. Jo, takže to byl nějaký Turkmen, nebo kde to bylo přesně? Ano, to byl Turkmen. To je tam kolem turecké hranice takový spřízněný národ, etnicky spřízněný národ s Turkama, a to jsou takzvaní Turkmeni, se jim říká. Takže to bylo právě z tohoto regionu člověk, a jak víme, dneska je to Idlib, jo, tak to je to území, kde sídlí tihleti tohleto. Takže on měl být tenhle ten pachatel, to sestřelení, zastřelení tady toho ruského letce, tak ho měli ve vězení, že jo, a byl to zřejmě takový nějaký nástroj Erdogana potom že měl něco v ruce, s čím on mohl potom s Putinem jednat, že jo. Ano, rozumím, nějaká nátlaková záležitost. Ano. My si vzpomínáme, že to bylo dokonce v rozporu s ženevskými konvencemi, protože oni se katapultovali, ti piloté padáky, a oni se střelili snad jednoho nebo oba dva, se střelili, když skákali přímo během toho seskoku padákem, což je v rozporu s nějakými humánními vedeními vojenských nebo válečných konfliktů a tak dále, to si taky možná vzpomínáme. Ten druhej to přežil, jo? Ten dopad na zem, a Rusové okamžitě vyslali nějaký komando, který ho našlo a zachránilo. Jo? Rusové dokonce tvrdí, že ten Peškov dopad na zem zraněný, že ho prostě, že ho potom ti Turkmenové teda dobili, jako brutálně ho na té zemi dobili. Jo? Takže tohle to tvrdí Rusové, že to bylo tímhletím způsobem. Pojďme na další událost. Možná si vzpomínáme také na plynový útok v Damašku v srpnu 2013. To bylo jenom takový odskok ještě 2 roky předtím. Podle některých informací to mělo zorganizovat turecká tajná služba MIT. Jsou proto nějaké validní důkazy, že se Turecko podílelo na útok tím nedavovým plynem v Sýrii v tom roce 2013? Já si myslím, že je to naprosto reálné, naprosto pravda, jako jo, protože to Turecko opravdu, jako bych řekl, foukalo do toho ohně. Já jsem tuhle tu verzi slyšel, že zatím stála teda ta turecká MIT, a že to oni zorganizovali. Já si pamatuju, že jsem viděl dokonce v turecké televizi, jsem viděl jako záběry těch bomb, jako ze kterých ten plyn měl být vypuštěný, jo, a na tom bylo červenou barvou načmáráno azbukou něco, jo, takže to bylo dokonce nachystáno tak, aby to vypadalo jako, že to zas ten Putin a zas ti Rusové tam jasně prostě spustili tohleto, takže ano, říká se všeobecně v Turecku, že zatím byla ta turecká Samozřejmě ty zbraně, ty bomby mohl někdo koupit a potom ty bomby použít, a ono to vypadá jako, že to spáchlo přímo Rusko, ale ty zbraně byly potom koupené samozřejmě použité jinou zemí třeba a tak dále. Nicméně další etapou před pučem bylo zmrazení vztahů Turecka s Ruskem. To dokumentovalo skutečnost, kdy z 3,5 milionu turistů v roce 2016 přijelo do Turecka jenom pár set tisíc ruských turistů. Jak to dopadalo na turecké stavební firmy a vůbec na nárůst nezaměstnanosti na pracovním trhu v Turecku, cestovní turistický ruch a tak dále a tak dále? No v každém případě, jenom bych ocenil, že Rusové zareagovali, řekl bych, tvrdě, ale ne hystericky, jo, to znamená zareagovali programově, takže chtěli potrestat Turecko tam, kde je to nejvíc bolelo, jo, takže prvně to byly ty stavební firmy, tam je spousta stavebních prací v Rusku, dělají turecké firmy, tak jim začali dělat problémy s pracovníma povoleníma. Já jsem měl kamaráda, který má firmu, ten tam lidi posílal, on říká, no, měl jsem tam problém, nepustili mě dva pracovníky, kteří tam byli na tu stavbu, a prostě kvůli pracovní povolení a tohleto, takže to byla jedna věc, pak tam byly ty dohadování kolem rajčata, kolem tohoto, kolem té zeleniny, kam to samozřejmě chodí, že jo, z toho Turecka do Ruska, ty z toho měli velký biznis, tyhleti Turci, a pak samozřejmě přerušilo se jednání o tom jižním proudu, který dneska teda funguje, že jo, o tomhle plynovodu, že jo, zastavila se příprava atomové elektrárny v Turecku, že 4x
1200 megawattů, jo, takže tohle to všechno by takový nějaký důsledky tohoto činu sestřelení letadla a zmrazení, řekl bych, nějakých těch vztahů rusko-tureckých. Jo? V té době, já jsem četl, že v té době tam ročně jezdilo 3,5 milionu ruských turistů, jako jo, do té Antálie, do těch jižních resortů, jo, 3,5 milionu, jako jo. Náhodou jsem včera narazil na další informaci, kde bylo psáno, že minulý rok už tam bylo 7 milionů ruských turistů, jo, takže to byla velká rána, protože ty resorty vzali prázdnotou. Výhodou těch ruských turistů je to, že oni jezdí v zimním období, oni v březnu prostě vylétají do Turecka na jich, kde už je asi 18-20 stupňů prostě a oni vytěžují ty resorty, jako řekl bych, mimo sezónu. No tak to muselo bolet Turky a zejména to Erdovana, protože samozřejmě ty různé lobby těch různých hoteliérů, že jo, se snaží tlačit na tu vládu a jako je známo, že Erdogan se snažil Putinovi dovolat, jo, ale Putin mu nebral telefony. Takže Erdogan pak přistoupil k dalšímu kroku, hledal takový, řekl bych, nějaký ty spřízněný prezidenty jiných zemí, který zase mají dobrý vztahy s Putinem, jo, takže i tuhle cestu hledal, jak prostě napravit ty vztahy s tím Ruskem. To mě vede přesvědčení, že tohleto sestřelení, že s tím Erdogan neměl nic společného, že to bylo za jeho zády uděláno na základě toho, aby se zničili ty vztahy, které tam mezi Ruskem a Tureckem byly. To je docela i logické, protože ten bývalý premiér Davutoğlu, pokud byl nainstalovaný a dosazený Američany, nebo zpřízněný s Američany, aby poškodil a zničil nenávratně bilaterální vztahy Turecka s Ruskem, právě tím, že označil Turecko jako toho, kdo sestřelilo, nebo že on si vzal na starosti tu aféru, tu kauzu, incident s tím sestřeleným ruským letadlem na cílí Vlataky, tak on to vzal na sebe a v podstatě vytvořil tu kauzální příčinu, souvislost toho Turecka, které mělo na svědomí sestřelení toho ruského letadla. On to vzal na sebe, označil Turecko, to znamená, že on v podstatě byl vystrčený, jako ten vystrčil v tom Tchajvanu, aby poškodil naše vztahy s Čínou, tak podobně Američanům se podařil majstrštyk rozvrátit jaksi bilaterální vztahy Turecka s Ruskem, což byl vlastně asi ten hlavní účel, že? Ano, tak Davutoğlu tomu dal, jako bych řekl, nálepku, že to byla akce turecké vlády, že to byla nepřátelská akce turecké vlády, ano, prostě proti Rusku. Tak to byl důvod, protože on se k tomu takhle rychle přihlásil a takhle vehementně trval na tom, že to já jsem byl, kdo tohle to nařídil. Jo? Jasně. Pohybujeme se na ose nebo na úsečce Rusko-Turecko, nebo Turecko-Rusko. Ale pojďme se podívat dále na další odvětví atmosféry před tím tureckým pučem. Aby se vytvořila ta správná atmosféra pro puč, docházelo k dalším událostem, které musíme chronologicky seřadit. Tou další událostí v roce 2016 bylo 12 německých turistů, kteří zemřeli při sebevražedném atentátu v Istanbulu. Za tím atentátem stál údajně Islámský stát. Útok se odehrál v lednu 2016, ale těch útoků se odehrálo více. Třeba 17. února bombový útok na kolonu, to je taky zajímavé, si možná vzpomínáme, ono to opravdu 4 roky člověku to tak splývá, ale možná si na to vzpomínáme, to byl celkem jaksi útok, který byl široce medializovaný světovými médii. Bombový útok na kolonu armádních vozidel, dokonce nedaleko budovy parlamentu tureckého. O co se tedy jednalo, kdo měl stát za tím útokem? Protože to byla evidentní provokace. Ano, to byla evidentní, abych jen dodal, že to bylo místo, kde já jsem dvakrát denně projížděl. Já opravdu přes to místo, který se stalo, tak jsem dvakrát denně ráno do práce a odpoledne z práce, takže jako řekl bych několikrát, jsem byl smrti velmi blízko, takhle řekl. No, tak já myslím, že tohle to, že no, Kurdové v tom nebyli, jo, to jako ne, to jim nechci hodit na triko, že jo, spíš to byl zase ten islámský stát nebo něco takového, prostě je to těžko je říct, ono taky pak nakonec se tu pravdu ani nemusíte nějakým způsobem skutečně dozvědět, jo. Proč islámský stát dělal, když tam fungovala čelá spolupráce Erdogana, který podporoval islámský stát, dokonce bojovnice islámského státu se léčili v tureckých nemocnicích a tak dále, tam byla evidentní podpora, i logistická, i řekněme zbraňová podpora Erdogana islámskému státu, tak proč by to ti islamisté dělali? To je věc, kterou já nechápu. Jako, jo. Jediný vysvětlení k tomu je, že vlastně Američanům se jednalo o to, každý s každým, aby se tam rval každý s každým. Takže oni, přestože tu zemi využívali na rozvracení Sýrie, tak ve stejný moment využívali prostě zas další síly proti Turecku. Že jo. Bylo to zřejmě zejména teda to postání
v tom Cizre, že jo, prostě kdy za Kurdové vystoupili proti Turkům, prostě kam snaha poštvat každýho proti každému, aby se to tam rabalo jeden s druhým, jako jo. Rozumím, prostě, rozumím. No. Takový kotel. Další událostí právě, kterou jste připomněla, to můžeme zařadit do kontextu událostí přípravy na ten puč atmosféry. Bylo právě povstání Kurdů ve městě Cizre na jihu Turecka. To se odehrálo v únoru 2016. Povstání začalo přesně 14. února 2016, tedy 5 měsíců před pučem. O co tam šlo v tom Cizre? Já prostě ten začátek jsem nějakým způsobem nezachytil, ale bylo to, že to kulminovalo, jako jo, to je na syrské, to Cizre je na syrských hranicích, jo, to znamená, že to zřejmě byly, zřejmě to bylo to PIT, jo, to je to, o kterým bude ještě řeč, jo, to byly, to jsou ti bratři toho PKK, jo, ale na syrském teritorii, jo, to prostě byly zřejmě ozbrojenci, kteří přešli ze Sýrie, prostě a začali tam bojovat s tou tureckou armádou a bylo to nesmyslný, prostě oni ten boj na tureckým území samozřejmě vyhrát nemohli, to bylo něco, no, prostě rozmíchání atmosféry, že jo, prostě každej se hodil, každej, kdo byl ochotný vzít zbraň a střílet prostě a pokládat bomby, tak byl v tom období, řekl bych, ceněnej jako spojenec prostě pro ty, co stáli v pozadí potom toho vojenského puče, no, tak ono tam asi po 2,5 měsíci v tom Cizre skončilo, že jo, prostě psali se o tom tady články, vzpomínám si teda, drastické články se kolem toho psali, že jo, prostě, ale bylo to v podstatě vojenský povstání proti Turecku na jeho vlastním území, jako jo, no tak to snad se ti Turci mají právo bránit, že jo, když jim přijdou ze zahraničí, přijdou ozbrojenci, začnou střílet, že jo, ve městě, no tak snad mají právo, aby sjednali pořádek v tom městě, no tak. A byly tam nějaké indicie, kdo mohl stát v pozadí, jaksi rozbušky toho povstání, protože sice to kulminovalo, ale to povstání přece jenom museli vědět, že to není jenom tak, že v pozadí musí stát nějaké síly, které to organizují, které poskytují logistiku, zásobování zbraněmi a tak dále. To já opravdu, já jsem tenhle ten začátek tohoto jsem nějak tak přehlédal, protože jsem to od začátku nepovažoval, jako řekl bych, za něco, co může vykulminovat až do takovejto prostě těchhletěch, že jo, výšin a střílení a prostě na ulici a podobné věci. Takže opravdu přiznám se, já jsem tenhle ten začátek tohoto povstání nějakým způsobem nezachytil. Jestli tam byla nějaká demonstrace, prostě nemůžu říct. Dále 13. březen 2016 další výbuch v Ankaře, ve kterém přišlo o život 40 osob. Byl tento obrovský výbuch jenom nahodilou náhodou? No, o tom se zjistilo nakonec, že tohle to měli na svědomí, řekl bych, odštěpenec od toho tureckého PKK, oni si říkali Sokolové osvobození Kurdistanu, jako jo, takže aha. tohle byli jednoznačně Kurdové, jo, kteří zatím stáli, jo, prostě odstavili auto někde u parku, já jsem kolem toho Given Parku v té Ankaře často jezdil, jo, to znamená, že to bylo jedno místo, kde se mohl přijít k úhoně, jo, takže tohle byli jednoznačně, řekl bych, Kurdové, kteří se na tomhletom podíleli, zpříznění, řekněme, s tou teroristickou organizací PKK, dokonce Turci tvrdí, že někteří z těch organizátorů tohoto byli právě u toho IPG, u té syrské franšízy PKK. Potom už jenom namátkou 31. březen útok na autobusovou zastávku v převážně kurdském městě Diyarbakır. Zemřelo 7 osob, ale co měly všechny takové útoky společného? Protože jeden útok střídal druhý, na jedné straně Kurdové, na druhé straně odveta proti Kurdům Turecka. Co vás vede třeba přesvědčení, že za několika útoky a rozdmícháním nepokojů třeba povstání Kurdů v tom Cizre stála třeba americká CIA? Je to validní informace nebo jsou tam nějaké indicie, které tomu svědčují? No, je to můj, řekl bych, odhad, že zatím skutečně ty americké síly stály, protože, říkám, tohle byly všechny akce, které měly rozmíchat v Turecku takovou tu atmosféru teroru, jo, až nakonec vystoupí armáda, vezme situaci do ruka, většina lidí pak řekne, no dobře, že to armáda teda udělala, jo, aspoň tady máme klid a podobné věci, jo, a u toho puče, samozřejmě u toho puče proti tomu Erdoganu už nepochybně ti Američané byli, takže já
si myslím, že do toho to byli také jako zapojení, jo? Ale říkám, dokázat to nemůžu, nebo nemám k tomu žádný důkazy, prostě, abych řekl, ano, tohle to organizovali ještě Američani, no tak... Chápu. Mým hostem je Miroslav Kelnár, bývalý zástupce firem v tureckém Istanbulu a Ankaře. My si povídáme o nezdařeném pokusu o turecký puč 2016, který Miroslav Kelnár prožil na vlastní kůži. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek po písničce. Pokračujeme dál a podíváme se už na průběh samotného puče. Vydržte s námi. Máme po písničce, vítáme vás tu zpátky, od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou mým hostem dnes, který nás provází dnešním vysíláním Svobodného vysílače, je Miroslav Kelnár, který pět let strávil na zahraniční kanceláři Czech Trade Istanbul a od září 2011 nastoupil do funkce ředitele zahraniční kanceláře Vítkovice Power Engineering v Ankaře. V Turecku povíval plus minus 18 let. Pojďme na průběh toho samotného puče. Pokus o puč v Turecku začal kolem 10. hodiny v noci zpátku na sobotu 15. července 2016. Část turecké armády povstala proti vládě prezidenta Erdoğana, vojáci ovládli televizi, hlásili zákaz vycházení a tak dále. Vzpomenete si, co jste dělal těsně před tou 10. hodinou večerní a kdy jste se vlastně o tom puči dozvěděla, jak jste se o něm vlastně vůbec doslechl? No tak, já jsem dělal jednu věc, že jsem spál, jo. A teď v tom polospánku slyším prostě takový hrozný hluk, jako jo, prostě hučení letadla, jo, sem a tam, jo, tak už v tom polospánku mě napadlo, že se tady asi koná puč, tak pak jsem se konečně tady zbudil, manželka ještě nespala, že jo, tak koukala na televizi, tak říká, je tady puč prostě a tohleto, no. Ono to mělo, celá ta noc měla takový průběh, že tam byly zhruba dvě letadla, jo, který tam... A vy jste byl kde? Tady vy jste byl v Ankaře? Ano, v Ankaře, jo. v bytě své. A že tam ty dvě letadla prostě takhle velmi nízko nad budovama lítaly celou noc, prostě to bylo to, jako spát se samozřejmě nedalo, jako jo, to byl příšerný hluk z těch letadel, jedno, druhý prostě furt bzučelo to nad hlavama, že pak začali házet bomby, oni dokonce bombardovali, abych řekl, to centrum Ankary, jo, takže bombardovali. To byli ti povstalci, myslíte, nebo to byly vládní letadla? Ano, samozřejmě, to bylo samozřejmě tím činitelem tohoto puče bylo zejména turecké letectvo, takže tohle to byly letadla z letecké základny. To je zvláštní, že je tam takhle dlouho nechali, jo? Ti Turkové vlastně ta letadla létat vlastně celou noc, že nesestřelili nějak už. Ano. Ano, to bylo zajímavé, že opravdu tam lítali celou noc, jako, že se nikdo nepokusil sestřelit. Ale já bych řekl, že ono to bylo plánované trošku jinak. Jo, ten vlastní puč. On byl plánovaný samozřejmě ze soboty na nedělu, kdy většina lidí spí a prostě nějak tak je v takovým poklidu, že jo. A ono to mělo vypuknout ve 3 v noci, tohleto povstání. Jenomže většina lidí spí, přesně tak, jak říkáte. Ano, ano, a tohle to je ideální čas, kdy se dělají puče, jo, kdy většina lidí spí. A ještě ta druhá parta ještě nestává, že jo, ráno, takže tohleto, ale ono to bylo nachystáno takhle, to bylo, mělo to začít ve 3 hodiny v noci, jo, a mělo to začít vlastně vraždou tureckého prezidenta Erdoğana. On ten Erdoğan byl v té době zrovna na dovolené v jednom Marmaře. V Marmarisu, ano, byl na hotelu. Prostě k situaci došlo takové, že údajně Rusové odposlechli ze své letecké základy Hmimín v Sýrii, odposlechli rozhovor právě z té základny NATO Incirlik, ona je opravdu blízko syrských hranic, odposlechli hovor, který je jednoznačně přesvědčil o tom, že tuto noc proběhne puč proti Erdoğanovi. Jo? Ale ne, že Putin dal telefon a zavolal Erdoğanovi. Jo? Rusové to zavolali Iráncům. Jo? A Iránci vzali telefon a zavolali to Erdoğanovi. Ten byl na hotelu, že ho teď najednou, že ho informace, že tuto noc proběhne puč vojenský v Turecku, takže on zabalil věci, že ho vyrazil na letiště, kde na něho čekalo letadlo. No a údajně půl hodiny za ním, jak odešel z toho hotelu, tak přišlo komando lidí, kteří ho měli zabít. Jo, zavražit. No a ano. Takhle to bylo připravené, jo. A on vlastně vyrazil cestou na Istanbul a pak tam nad tím Istanbulem takhle létal dokola prostě a čekal, jak to dopadne. Údajně privolal i Merkelové a požádali, zda by mu udělila politický azyl, kdyby to nakonec dopadlo, řekl bych, nepříznivě pro něho, a ona mu ho údajně odmítla, jako jo, odmítla mu udělit Erdoğanovi politický azyl. No to se povídá, jo, se na tom pravdy za to ručit nemůžu, ale tak to je nějaký... zajímavé, protože 13. března, přesně 13.
března 2016, to znamená 3 měsíce před tím pučem, došlo k dohodě ohledně zadržení migrantů v Turecku. Právě s Evropskou unií, že bude Evropská unie platit Erdoganovi výpalné, tuším 5 miliard, zpočátku to bylo ročně euro. To bylo 3 měsíce před tím pučem, ona mu to potom odmítla, to je zajímavé. Ano, ano, ano. Jedna důležitá věc je, bychom na to nezapomněli, no, opravdu od toho večera, já jsem měl kousek pod oknama, jsem měl mešitu a oni opravdu celou noc z té mešity řvali. Lidé, prostě přijďte do centra města, přijďte podpořit demokracii v našem státě. Takhle to tam neustále z té mešity těma amplionama vyhrávalo až do rána. Oni opravdu, ti Turci šli, sjeli do toho města, že jo, prostě to byl taky jeden z faktorů, proč ten puč byl neúspěšný. Že on dokázal, Erdogan, mobilizovat lidi. Byli to jak v Istanbulu, tak flankaře, kteří se sešli prostě v tom centru toho města prostě a vyhlásili prostě jednoznačnou podporu Erdoganovi, že? Tak to byl jako, když už jsem řekl, že? To první bylo to, že se nepodařilo se zabít Erdogana, jo? Tohle byl další faktor, který prostě nějakým způsobem vedl k tomu selhání tohoto puče. A další faktor je, který to bych ještě asi měl doříci, že on asi půl roku před tím pučem jmenoval svýho náčelníka generálního štábu, jo, svýho člověka, jo. A ten, když se to rozvěděl, tak prostě, nebo už mu to sdělil teda ten Erdogan, že dnešní noc bude puč, jo, tak vzal telefon a začal bobolávat všechny ty kasárna v Turecku se zákazem výjezdu techniky, jo. To znamená, tomu to došlo možná tak v těch 7 hodin večer, jo? Takže tím se vlastně provalilo, že ti pučisti se dozvěděli, že už se o tom ví, už je to provalený prostě, takže já to řeknu takhle, pak už do toho část armády nešla, jo? Ono, to byl taky důvod, proč ten puč nakonec vypadal takový jaký divný, takový nedovařený, že jo, takový puč prostě, část armády šla, pak ti ostatní nešli, ale říkám, to bylo důsledkem toho, že potom ti, co do toho chtěli jít a nebyli, řekl bych, do toho puče úplně tak zapojení, tak ti, když zjistili, že je to veřejně známo, že jo, tak ti z toho vycouvali. Vycouvali, aby si zachránili kůže. Ano. Tak. Ještě tak, tam byl ono, je, ono je pravda, ano. Že z celé té milionové armády turecké se do toho puče zapojilo pouhých 2000 vojáků a mezi těmi vojáky navíc bylo spoustu vojínů základní vojenské služby. Myslíte, že oni, tito vojáci právě, třeba ti mladí vojáci, tušili, že šlo o ostrou akci, že nešlo třeba jenom o cvičení, když jim generál Bekir Enkarvan, jak se jmenoval, přikázal plnit určité úkoly ve vztahu tedy k tomu puči? Dalo by se říct, že část z těch vojáků byla vyslána z těch kasáren a byla neinformovaná. Jo? To znamená, že část z nich byla neinformovaná. Jo? Tam byl takový známý ten incident na tom mostu přes ten Bospor, jak se tam setkali ti vojáci s těma, co byli proti tomu puči, že jo, pak tam došlo dokonce k nějakému uříznutí hlavy, nějakému vojákovi prostě a podobné tyhle ty věci, takže ano, myslím si, že část těch vojáků, co se do toho zapojila, že nevěděla, o co tam jde. Vy jste tedy slyšel to letadlo, které létalo nad Ankarou po dobu celé noci až do rána, potom padaly i bomby následně. Měl jste třeba nějaké obavy? Myslíte, že když jste třeba zapnul rádio a tam hlásili ty informace, nebo televizi, když jste zapl potom asi určitě a slyšel jste tam, viděl jste tam ty informace, co se děje, že jste třeba vyhledával nějaký úkryt, nebo jste se v tom nějakým způsobem neangažoval, třeba i lidé, kteří kolem vás bydleli, tak jste se s nimi dával do hovoru, do řeči, co byste asi měli všichni dělat, kam jít, nebo zůstat doma? Já překvapivě můžu říct, že jsem se nějak necítil do toho být přímo takový nějaký zapojený, prostě spát se nedalo, ale nějakým způsobem jsem to nedramatizoval. Říkám, no dopadne to tak, nebo to dopadne jinak, protože já bych ji řekl, že jsem v té době nebyl zrovna, řekl bych, velkým příznivcem Erdogana, jo, takže na mě ta propaganda, jako bych řekl, zanechala své stopy, jo, já jsem se příznivcem Erdogana právě stál až poté, až jsem zjistil, že ten Erdogan měl vlastně od samého začátku, že on měl pravdu, on tušil, že ten puč dojde, jo? Že prostě on to věděl, že se to chystá, že on jenom nevěděl kdy a jak.
Jo? A pak se, jo, používá se všeobecně proti Erdoganovi, že měl prohlásit, že díky za ten puč a podobné věci, jako jo, já jsem to nikdy neslyšel, ale já to docela chápu. On věděl, že to přijde, možná, že dokonce věděl, kdo do toho je zapojen, do tohoto puče, jo, jenom prostě na ty lidi nemohl, že jo, on nemohl na ty lidi do té doby, než se o to pokusili, že v momentu, když se o to pokusili a selhalo to, tak on šel a všechny tyhle ty pozbíral, on myslím, že už té noci ty lidi začal sbírat, takže on dobře věděl, kdo v tom jede, jo, prostě. K tomu se dostaneme, to jsou ti soudci a státní zástupci, ano, a tak dále. Ano, k tomu se dostaneme. Nicméně ještě k té praktické části, abychom nepředbíhali, potom to bude součástí té teoretické části rozhovoru. Měl jste třeba obavy, že by případně ty dopady kolem puče mohly mít nějaký negativní vliv i na vás jako na cizince, kteří jste v Turecku pracovali, že jako první, kdo upadne do podezření, budou právě cizinci, kteří mohli podporovat v rámci třetích zemí ten puč? No já bych řekl, že já jsem sice bydlel v Ankaře, ale v té době ještě probíhala nějaké, řekl bych, dozvuky té elektrárny, takže my jsme měli ještě možná takových 30-40 lidí, jsme měli v okruhu té elektrárny, jo? To znamená, že nebylo to jenom otázka mýho, aby se zachovala bezpečnost, teda moje, takže šlo tam zejména i o ty, řekl bych, naše pracovníky, kteří byli v nějakým, řekněme, takovýmto menším městečku, kde teda bylo, jako bych řekl, méně nebezpečí, že se tam něco uděje. No. Oni první, co ti zbouřenci učinili, tak oni veřejně prohlásili jako tohle loajalitu nebo svoje závazky vůči NATO. Jo? Tím oni asi chtěli naznačit, že nikdo z cizinců se prostě nemusí tady v tomto puči bát o svou existenci, protože my zůstaneme loajální vůči NATO a je to v podstatě, řeknu takhle, byl to puč organizovaný NATO, jo, takže oni první, co udělali, tak vyhlásili loajalitu k NATO, jo, ti zbouřenci, možná na druhé straně to nějak i zbudilo v těch cizincích nějakou tu důvěru, že to nebude tak, že půjdou v noci a budou oni sbírat cizince prostě a stavět je ke zdi, jako jo, tak. Prezident Erdogan, jak jsme zmínili, byl v době útoku v přímořském letovisku Marmaris na jihozápadě země, zatímco podle informací se ten puč rekrutoval z části jednotek první armády zodpovídající za severozápad Turecka, včetně Istanbulu. Tedy nepřišlo vám už tehdy podezřelé, že se ten puč odehrál přesně na druhé straně Turecka, než kde se prezident Erdogan zrovna nacházel, nebo to považujete za nahodilou náhodu? No, ten puč byl vlastně organizovaný z té základny NATO v Inžiliku. Jo? Tam bylo to centrum, tam bylo to mozkový centrum tohoto puče. Jo? Takže oni zorganizovali své akce v Istanbul a Ankara. Jo? To znamená, oni chtěli ovládnout hlavně tyhle dvě města. Jo? Takže udělali to tam. Samozřejmě záleželo na to, kde kolik mají těch příznivců, že jo, kde ta armáda sehnala lidi, kteří byli ochotní jít prostě a povstat proti vlastní vládě, že jo, legálně zvolenému prezidentovi, tak říkám, jinde nějaký ty, řekl bych, ty excesy nebyly, jenom byla to jenom otázka opravdu Ankara-Istanbul. A v tom Istanbulu to bylo, jako řekl bych, takový větší, že jo, tam došlo k tomu konfliktu na tom mostu přes Bospor, že jo, a tohle, tak v té Ankaře to proběhlo, řekl bych, kromě toho obzučení těch letadel a házení těch bomb na město, jo, tak to proběhlo nějakým takovým klidnějším způsobem. Už těsně po půlnoci, to znamená po zhruba 2 hodinách od začátku toho puče, to znamená už těsně po půlnoci, hlásila agentura Reuters, že síly loajální režimu získávaly převahu, potlačovaly zbouřence a ráno média hlásila, že povstání bylo potlačeno. Celý slavný puč trval jenom několik hodin. Při střelbě v ulicích a jiných násilnostech zahynulo 265 lidí, několik tisíc bylo zraněno. Jak probíhaly dny poté? Byly na ulicích nějaké zostřené vojenské hlídky se samopaly, které kontrolovaly náhodně chodce na platné dokumenty třeba nebo něco takového? Ano, byly. Já si pamatuju, Ankaře v tom centru opravdu nastoupili, řekl bych, nastoupili ty pořádkový síly, policejní pořádkový síly, kdy vlastně to obchodní centrum to té Ankary v tom Kizilaj, jo, tak tam to hlídali. Prostě byly připraveny vozy prostě na rozhánění demonstrantů, že jo, vojáci nebo policisté prostě s těma ze štítama, takže jo,
Jo, držela se ochrana, došlo také samozřejmě k obavám z teroristických útoků, takže na těch hlavních ulicích, která byly u podchodu byla nainstalovaná kontrola, když jste procházel prostě přes nějaký rám nebo něco a policajt měl, u toho stál policajt, který měl kdykoliv právo vás jako zkontrolovat, nechat tašku prostě prohlédnout a tyhle ty věci. Byla ano, tyhle ty bezpečnostní opatření byly. To jsme se právě bavili, nevím už kolika lidmi, že ty rámy jsou v podstatě úplně zbytečné, protože ten terorista se může vyhodit do povětří před tím rámem, ještě než k němu dojde mezi těmi lidmi. Jo, nemusí počkat, až přijde k tomu rámu a teprve až ho odhalí. Čili ty rámy jsou úplně zbytečné v podstatě. On to má spíš takový psychologický efekt, jako jo. Prostě samozřejmě ty profesionální teroristy tohle to nemůže odradit, zaskočit, jo. To je spíš takovým těm amatérům, kteří tam jo, tady stojí rám, že jo, policajti, no, tak do toho nepůjdu, jako jo. Jo. Tak a co jste dělal tedy dny poté? Mělo to nějaký vliv, nějaký přímý vliv na vaše obchodní aktivity v Turecku, třeba nejenom na Adulariu, ale i na další věci v rámci vaší činnosti v Turecku? Já myslím, že ne, že jsme nadále pokračovali, jako řekl bych, ve své činnosti. Ono pak nastal klid, kromě toho, že tedy hlídala ta policie to centrum města, jo, tak pak nebyly žádný dozvuky, jo, že by někde prostě se něco dělo, střílelo a podobný, že by se něco takového prostě pokračovalo, jo, že ten půjč. Prostě nastal klid, jo, nastal klid pod dohledem policie a měl jste pocit, že se vlastně nic, jako by se vůbec nic neudálo, jako jo, řekl bych. No, kdybyste neviděl ty policajty prostě v tom centru, tak jste měl pocit, že vlastně k ničemu ani nedošlo, že to bylo jenom opravdu, jako bych řekl, tak jak se dneska říká, že, jo, že to bylo vymýšlený nebo připravený Erdoganem, že jo, tak to mě opravdu se mnou čertí šijou, když tohleto, a nedávno jsem to zas přečet v českých novinách, jo, prostě tak se mnou čertí šijou, já říkám, jo, ta noc, kdy házeli ty bomby, jo, a když vás opravdu napadne, tak to, když to tady spadne na barák, jako jo, tak vy jste těm lidem prostě nejradši vrazil nějakou facku, že jo, za tuhletu noc, no, a pořád tyhle ty řeči tady jsou, prostě zneužívá se nějaký. K tomu se dostaneme, protože to jsou dvě navzájem si konkurující hypotézy, kdo vlastně stál za organizací a průběhem logistikou toho puče. Nicméně ta pravá řeš přišla hned v sobotu ráno, tedy ani ne 12 hodin po uskutečnění toho neúspěšného puče. Už v sobotu dopoledne bylo odvoláno 2745 soudců a státních zástupců. Dále bylo odvoláno 5 členů Vysoké rady soudců a státních zástupců, která má mimo jiné vliv na složení části kasačního soudu. Jak podle vás Erdogan už v sobotu ráno 12 hodin po puči věděl, kdo patří k těm povstalcům, a navíc zbouřili se snad vojáci, a ne soudci, že jo? Takže 2745 soudců a státních zástupců, to je stačilo během té noci vyslechnout a obvinit mezi snídaní a obědem. Jak si to vysvětlujete vy? No, já bych to řekl takhle, ono vlastně před tím vlastním pučem nešlo jen o ty teroristické útoky, jo, ale oni tam byli i takový, řekl bych, akce proti Erdoganovský, že se tam pouštěly různý takový informace prostě mezi lid, že jo, zatýkali se tam nějací, řekl bych, synové nějakých ministrů za korupci a známá byl ten případ těch peněz v tomhletom v krabici od bot, že jo, takže na jedné straně, že jo, samozřejmě teroristické útoky, ale na druhé straně se vedla i tahleta, jako řekl bych, válka proti tomu Erdoganovi ve snaze ho očernit, jo, takže v tom právě pracovali třeba tihleti soudci a nevím přesně, proti komu to tenkrát zatknuli nějakého syna ministra a podobně za korupci, prostě nějakého ředitele banky, který mu údajně doma našli, prostě ukázali to v televizi, ty krabice plný peněz a podobné věci, takže ono jeli i touhletou stranou, takže v tom období se, řekl bych, nějaká ta část těch soudců a podobných lidí zřejmě také odkryla,
jo, jako kam, na kterou stranu patří. Já si myslím, že ten, co toho syna toho ministra nějakým způsobem zatknul, že pak utíkal do Gruzie, jo. Utíkal do Gruzie prostě před Erdoganem, aby si ho nepodal, ale víte, je potřeba říct jednu věc. On opravdu, ten Gülen, dokázal za ty léta, co tam působil, co měl tuhle tu organizaci, on si to opravdu dokázal vytvořit síť lidí loajálních, jo. On to údajně dělal tím způsobem, že vybral nějakého studenta z chudého regionu, prostě poslal ho na studia, platil mu ty studia, jo. Ale s tím, že ten se musel zavázat, že pak, až bude vydělávat, tak mu prostě 15% ze svého platu bude posílat na účet, jo. Takže tak trošku sorosovsky lehce. Ano, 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 ano. Takže on si vytvořil opravdu síť, řekl bych, svých příznivců tímhletím způsobem. On mu potom tomu studentovi i našel místo, jako jo. On se postaral i o jeho místo, jo. Takže ono to tímhletím způsobem fungovalo a on měl opravdu vytvořenou síť lidí loajálních, jo, k němu, jo, kteří byli opravdu napokyn z hora ochotní prostě podepřít tenhle ten puč, jo, a bylo to nachystáno samozřejmě takhle, že jo, to, ten vlastní puč měla provést ta armáda, ta měla okamžitě samozřejmě vyběhnout a pozatýkat ty členy vlády Erdoana, prostě ty soudce, co nestáli na jejich straně, jo, a tohle to byla garnitura lidí, kteří byli nachystaný, že okamžitě převezmou po těch zatčených, jako jo, takže oni po nich převezmou jejich místa, jo, tak. Tak trošku stínová vláda, tak, právní tak, síť tak, taková. Takže, já nevím, jestli o tom budeme ještě mluvit, jo, ale ten puč v tom roce 1980 naprosto jasně ukázal tu kuchyni toho, jak se to dělá, že jo, tenkrát bylo 138 tisíc lidí bylo prostě začeno, jako jo, při tomhletom pravicovým puči v roce 1980, to znamená, že já nevím, kolik dneska je začených lidí v Turecku, jo, ale tenkrát jich bylo 138 tisíc, když ten puč uspěl, jo, to znamená, ať nikdo nemá iluzí o tom, že by tahle ta vojenská vláda, kdyby se jí to zdařilo ten puč, že by prostě se z někým... Byla o nic horší. Že byla, ano. Bylo by to horší, samozřejmě bylo by to horší. A jednu věc bych opravdu řekl, že ono to bez toho zavraždění, když o tom člověk tak zpětně přemýšlí, ono to opravdu bez toho zavraždění to Erdoana nešlo prostě, protože on měl tolik příznivců, tolik lidí ochotnej za něho položit život, jo, že kdyby to mělo uspět, ten puč, jo, tak tam došlo opravdu k občanské válce, ty lidi by si to nenechali opravdu být, jako jo, tak možná, že dneska už ta popularita toho Erdoana už nějakým způsobem třeba šla dolů, jo, ale v té době on byl na vrcholu své popularity prostě, takže jako neskončilo by to ničím menším než prostě nějakou občanskou válkou. To je moje přesvědčení. Rozumím, k té paralele z toho roku 1980, k tomu se také dostaneme při hodnocení, potom v závěru toho puče. Nicméně zadrženo bylo také 10 členů státní rady, což je tamní odbora nejvyššího správního soudu a vysoce postavený soudce ústavního soudu Alparslan Altan. Do sobotního oběda bylo dále zadrženo více než 50 vojenských velitelů a do nedělního večera, to znamená do 48 hodin po tom puči, zatkli turecké úřady kolem 6 tisíc lidí, jenom abychom si připomněli přesně tu dobu, jak to probíhalo tehdy během těch prvních dní po tom nezdařeném tureckém puči. Chystal jste se třeba vycestovat ze země z obav před zesílením nějakých restrikcí, nebo jste to vnímali jaksi zpovzdálí, příliš jste se v tom jaksi neangažoval? Ne, já jsem se v tom, jako bych řekl, neangažoval nějakým způsobem. Ne v tom puči, ale jsem nepočítal, že bych býval z Turecka utíkal před tím letím. Naopak říkám, ta situace se hned uklidnila, jo. Já jsem samozřejmě nesledoval, kde chodí ta turecká policie, kde koho sbírá, prostě po jakých úřadech, kde koho sebrala, prostě tak tohle to jsem nesledoval, takže na mě to okamžitě zapůsobilo, jako bych řekl, uklidněním situace, jo, klidem, jo. Ono taky, samozřejmě po tomhletom puči, řekl bych, že ustaly ty teroristické útoky, jo? To prostě okamžitě bylo jasný, že prostě teď už to tady má ta vláda v pevných rukách, jo? Pozbírala tohleto, jo? Pozbírala zřejmě ty aktéry těchto pokusů o destabilizaci situace a ono se to projevilo tím, že najednou přestaly pumové útoky, jo? Najednou přestal ten terorismus v tom Turecku. To je zajímavé. Ano,
To byl právě důsledek toho, že ten Erdoğan, jak moc důsledný byl, kolik těch lidí pozbíral, nebo jestli jich pozbíral málo nebo moc, nedokážu posoudit. Jo? Akorát jedna věc je, že opravdu ty lidi pozbíral a terorismus v Turecku skončil. No, to jsou právě ty věci v rámci řetězení těch útoků, o kterých jsme se bavili v první části pořadu, v prvním vstupu, tak to bylo právě v rámci vytvoření té určité atmosféry, která předcházela bezprostředně tomu puči. A to byly právě ty různé teroristické útoky, které potom pominuly. Nicméně ještě na konci tohoto vstupu, než si dáme písničku, tak se vás ještě zeptám, jestli jste třeba se dával dohovoru s lidmi, pokud se třeba báli komentovat nějakým způsobem konotace nebo důsledky puče, průběh toho puče, anebo co si mysleli o tom puči, anebo vůbec o tom lidé chtěli mluvit radši. No já to řeknu takhle, že tímhletím pokusem o puč vlastně proti sobě ti pučisté popudili i tu část národa, která teda neměla ráda zrovna Erdoğana, jo. Která byla netečná taková, jaksi, apatická. Ano, ale nebyla v žádném případě, nebyli proto, aby se tady střílel prezident, který prostě vyšel z nějakých demokratických voleb, jako jo, takže tímhletím on získal, řekl bych, nové příznivce i na straně těch jeho původních ne přátel, že jo, takže prostě řada lidí, v každém případě to většina národa to odsoudila, říká tak tohle, to teda ne, protože oni si ještě pamatovali samozřejmě ty důsledky toho puče v tom roce 1980, že jo, co to přineslo ten pravicový armády, no. Mým hostem na svobodném vysílači je Miroslav Kelnár, zástupce firem v tureckém Istanbulu a Ankaře bývalý zástupce. My si povídáme o nezdařeném pokusu o turecký puč v roce 2016, který Miroslav Kelnár prožil na vlastní kůži. Zahrajeme si písničku a po ní budeme pokračovat dál a přistoupíme na teoretickou část našeho rozhovoru, čili jaké síly stály pravděpodobně za organizací toho puče. Podíváme se tak trochu na zahraniční, ale i domácí politiku Turecka Recepa Tayyipa Erdoğana. Poslouchejte nás, zůstaňte s námi, hezký večer. Svobodný vysílač je vaším průvodcem a naším vysíláním nás provází Miroslav Kelnár, který je mým hostem, který 5 let strávil na zahraniční kanceláři CzechTrade Istanbul. Od září 2011 nastoupil do funkce ředitele zahraniční kanceláře Vítkovice Power Engineering v Ankaře. V Turecku pobýval 18 let. A my si povídáme o nezdařeném pokusu o turecký puč v roce 2016, který pan Miroslav Kelnár prožil na vlastní kůži. A my jsme tady probrali kontext zasazený do puče, co puči předcházelo. My jsme probrali i praktickou část kolem puče, to znamená, jak ten puč probíhal, co Miroslav Kelnár prožíval během toho puče, během té noci zpátku na sobotu z 15. na 16. července 2016 a nyní přistoupíme na tu tureckou teoretickou část našeho rozhovoru, čili jaké síly stály pravděpodobně za organizací toho puče. Neúspěšný pokus o puč proti Erdoğanovi vytvořil dvě navzájem si konkurující hypotézy. Jednou hypotézou je, nebo jedna hypotéza tvrdí, že šlo o pokus samotného Erdoğana pod falešnou vlajkou, jak ještě pevněji uchopit moc. Druhá hypotéza tvrdí, že šlo ve skutečnosti o lajdácký krok Spojených států na poslední chvíli, aby nakvap kompenzovali geopolitické důsledky tehdy překvapivého turecko-ruského zbližování. Potom zmrazení částečném předtím způsobené vlastně sestřelením toho ruského letadla, ke kterému se přihlásil bývalý turecký premiér. A když tedy pokládáte na misku vah pravděpodobnost obou teorií, jaká z těchto dvou se vám zdá jako nejpravděpodobnější? No tu první já vůbec nezvažuji. Jo, prostě to je něco mimo sféry téhleté uvažování, jako jo, samozřejmě pravdivá je ta druhá, že zatím opravdu s nimi bylo to míněno, opravdu, jako řekl bych, na ostro ten puč a prostě jiný vysvětlení není. A že to takhle dopadlo, tak k tomu jsem uvedl ty důvody, že jo, prostě, že se to provalilo dřív, že jo, že se nepodařilo zabít toho Erdoğana, že tam lidi nastoupili, jako bych řekl, nastoupili na ulici prostě a postavili se za toho Erdoğana, takže ano, a že část vlastně díky tomu, že se to vědělo, že část armády už z toho teda prostě vycouvala z tohoto, takže
Já říkám, já se hlásím jednoznačně k té druhé alternativě a jinou nejsem ochoten ani jako řekl bych, zvažovat. Jo? Ono došlo, no, ano. Vy sice tvrdíte, že nejpravděpodobnější je ta teorie ohledně americké CIA. Co ale, kdybych vám namítl, že ta teorie ohledně organizování puče samotným Erdoganem je také poměrně uvěřitelná, protože Erdogan sám byl zapletený do mnoha dalších plánů akcí pod falešnou vlajkou, jako třeba bylo, to si určitě vzpomínáme, zrušená mise z roku 2014 s cílem zaútočit na hrobku Šáha Sulejmána na severu Sýrie jako záminky pro zahájení totální invaze, ale Erdogan byl také zapojený do teroristické bombové kampaně, která proběhla na severu Turecka v létě roku 2015 a která byla nakonec použita jako základ pro zahájení nepřátelských akcí proti Kurdům. Takže to, že by si sám Erdogan mohl tento puč zorganizovat, není tak úplně nepravděpodobná varianta. Co vás vede k tomu přesvědčení, že nakonec sázíte opravdu na tu americkou kartu? Tam já nevidím, řekl bych, žádný důvod, proč by to Erdogan dělal. Jako jo, to, já mám sám dojem, že tam k řadě akcí došlo za Erdoganovami a zádama, že prostě on o řadě věcí nevěděl, takže já ho opravdu z toho nepodezřívám. On jenom tušil samozřejmě, tušil, že se něco chystá, pořád o tom mluvil, říká, tady existuje ta paralelní struktura prostě v tom národě, nakonec to měl kompletně pravdu. Já říkám, ten člověk je nějaký chorej, on nemluví o ničem jiným pořád o nějaké paralelní struktuře, takže zvenku to tak nevypadalo, že jo, kromě těch nějakých těch demonstrací v tom Istanbulu tenkrát, tak to vypadalo jako, že všechno v pohodě, ale podobně, a on pořád, je tady paralelní struktura, nakonec on to měl pravdu, ale co bych ještě dodal jako argument na tu druhou alternativu, že v tom opravdu, že do toho opravdu ti Američané zapojení byli, jo, tak oni okamžitě, jo, ty americké banky a ty židovské banky prostě učinili útok na tureckou liru, jo, to prostě okamžitě následovalo sankce, nějaký ty finanční sankce proti Turecku, že když jste si šel do turecké banky, tak tam promítali film, jak se kutálí několik dolarů a tam se zakutálela jedna lira, jaký ty dolary prostě kutálící požírají tu tureckou liru, jo, takže to byl ten návazný ekonomický útok těch amerických bank prostě proti tomu Turecku, jo. Když nic jiného, tak tohle v podstatě odkrylo ty karty, že tady, ano, to bylo jasné, proč by to jinak dělali, že jo. 2 roky nebo 3 roky předtím oni stejným způsobem zautočili na to Rusko, vzpomínáme, jak tam tenkrát padal ten rubel, že jo, a oni sami udělali prostě proti tomu Turecku, že jo, pomstit se Erdoganovi za to, že si dovolili přežít, jako jo. Takže si jste četli někdo Quo Vadis, jo, takže tam se slušelo v dobrých mravech, když jste byl poslanec parlamentu, že když vám neodpověděl ten císař na pozdrav, že jste si do rána podříz žili, jo, že jste ze zoufalství, že jste upadl v nemilost u císaře, tak se slušelo dobrý mravy, veleli prostě do rána si podříznu žili, takže prostě asi to bylo brány tak, že ten Erdogan je natolik drzej, že on si dovolil přežít puč, který jsme proti němu zorganizovali my, jo. Takže jenom bych tomu rád uvedl, že jo, že tenkrát opravdu ten útok se odehrál proti tomu Turecku, prostě potopit tu tureckou liru, že jo, prostě zbořit nějaký ten přepočítací kurz mezi lirou a těma zahraničníma měnama, a on tenkrát vystoupil, Erdogan, vystoupila vláda, říká, občané, prostě pomožte nám v této situaci, prostě jsou proti nám tady podnikány nepřátelské kroky, prostě kdo má doma zlato, přijďte do banky, prostě uložte si to zlato v bance, prostě pokud máte doma devízy, prostě tak přijďte do banky prostě a ty devízy si tam uložte, jo, tímhletím způsobem oni žádali občany té země, aby pomohli té zemi prostě, protože říkám, americké banky prostě zahájili jsou odzkoušený útok na tureckou liru, aby Erdoganem potrestali, a ono opravdu teda ty občané šli, jo, snažili se tomu státu pomoci, a nakonec ten, kdo vlastně tomu Turecku pomohl, tak to byl zejména Katar, jo, Katar Turecko svým způsobem i částečně zachránil, jo. Nějaký čas předtím, pokud si vzpomínáte, tak došlo ke konfliktu mezi Saudskou Arábií a Katarem, že
Saudská Arábie dokonce hrozila invazí do Kataru, jo, a tenkrát se Turci zastali Kataru a prostě poslali tam dokonce nějaký vojáky a prohlásili, že pokud Saudská Arábie zaútočí na Katar, takže oni tam pošlou své jednotky, jo, takže oni tenkrát nějaký čas předtím, už to nedokážu tak nějak přesně zasadit do těch časových, do té časové osy prostě, ale oni Turci pomohli Kataru v té době, jo, a potom Katar při téhleté krizi, kterou vyvolali americké banky, zas pomohl prostě Turecku nějakýma miliardama prostě dolarů, jo, který tam uložil u tureckých bank nebo podepřel ty turecké banky prostě tímhletím, že tam prostě nějakou tu hotovost, hotovost převez, jo, takže to mě jako utvrzuje v mém přesvědčení, že to nebylo ze strany Erdoána tohle to nějakým způsobem organizováno, že to bylo naopak, všechno bylo organizováno zvenku, jo? Že následovali téhle okamžitě tyhle ty ekonomické sankce. To znamená, že vedle Iránu je spojencem Turecka i Katar. Ano. Ale víme, že Erdoğan je zběhlým politikem a nikdy si nenechá ujít příležitost využít krizi ve svůj prospěch. Myslíte, že si byl tehdy Erdoğan vědomý tedy, že se proti němu chystá puč, ale mohl kalkulovat s tím, že bylo lepší ten chabý a zkompromitovaný plán nechat proběhnout, aby ho mohl následně potom rozdrtit a potom čistě oportunisticky sklidit výhody, které z toho pramení, což by navíc podporovaly skutečnosti, kdy nechal hned sobotu ráno zatknout těch 2745 soudců a státních zástupců a do neděle, čili 48 hodin po puči bylo zatčeno 6000 lidí, takže ty seznamy byly připravené evidentně už předtím, takže myslíte si, že Erdoğan o přípravě toho puče věděl, nechal ho proběhnout, aby měl právě tu záminku? No jak již jsem řekl, on byl zřejmě informovaný o tom, že se něco chystá, ale nevěděl kdy a kde, jo, a kolik se do toho zapojí z té části armády, takže mu se částečně ulevilo, že to opravdu proběhlo a že on z toho vyšel teda živý a říkám, my jsme sledovali tu ruskou televizi, kde to snad jediná televize, kde se dneska dozvíte pravdu, že Fanka, že jsme měli ruskou televizi, nikoli českou, ale ruskou jsme měli, ruskou a tureckou, že jo. Takže tohle to, takže jsme sledovali ty zprávy z ruské televize, jo. Takže já jsem spoustu informací načerpal opravdu z té ruské televize a Ta skutečnost mi to nakonec potvrdila. Já to říkám, já to vidím jako naprostý nesmysl, že ten Erdoğan si něco tohleto organizoval sám prostě, ne? Ano. To bylo něco podobného jako s tou ruskou televizí, jste mě připomněl, když se uskutečnila demonstrace v Berlíně za svobodu proti koronaviru a tak dále, proti těm restrikcím a opatřením. 29. srpna, myslím, že to bylo, tak právě v českých médiích ani slovo, ani písmenko a všichni jsme museli koukat na Sputnik, aby jsme se o tom vůbec dozvěděli, co se tam vlastně děje, takže taky ruská televize, jo, jedině tak se člověk asi dozví pravdu. Nicméně jistým způsobem to připomíná 11. září 2001, kdy Spojené státy také věděli, že se blíží nějaký ten útok, ale měli jaksi hluboké strategické zájmy, kvůli kterým ho nechali proběhnout a potom mohli podniknout útoky na Afghánistán, Irák a tak dále. A tak nějak podobně kalkuloval Erdoğan o přípravě puče díky zpravodajské službě MIT. Nepochybně věděl, ale dostáváme se dále v tom rozkrývání pozadí tureckého puče. Kdo mu to mohl tehdy prozradit? Jedním z těch horkých adeptů byla ruská rozvědka a Moskva tím mohla sledovat určité gesto pro vybudování vzájemné důvěry. Jenomže o půl roku později si možná vzpomínáme, byl v pondělí 16. prosince 2016 zavražděný ruský velvyslanec v Turecku Andrej Karlov. Tím vrahem byl 22-letý turecký policista Mevlut Mert Adintas. Ten byl předtím propuštěný v důsledku Erdoğanova zátahu proti příznivcům Gülenova hnutí, kteří chtěli Erdoğana svrhnout. Myslíte, že to mohlo mít nějakou souvislost s dohrou kolem toho puče, že se gülenisté tímto způsobem chtěli jaksi pomstít Rusům za vyzrazení přípravy puče Erdoğanovi a proto v podstatě oni měli na svědomí vraždu toho ruského velvyslance v Turecku? Ano, ano, samozřejmě. Byla to zřejmě, přišla tenhle ten atak na to ruského velvyslance, přišel v době, kdy v Turecku už bylo velké uklidnění, takže
už se ani s nějakýma velkýma akcema nepočítalo, nebo že by se ještě někdo bouřil, nebo něco takového, takže to přišlo jak rána z čistého nebe, ta vražda. Zřejmě to byla msta, prostě oni měli zmapovaný, ti gilenisti měli zmapovaný, prostě ty lidi, kteří byli ochotní i položit svůj život, protože on samozřejmě ten policajt musel počítat s tím, že to nepřežije. Že jo, tak. On se vyšlo z toho, že vždycky, on měl ještě pořád tu policajtskou průkazku, jo, takže ono vždycky existovalo, že jo, vy jste musel přes tohleto, přes rám, že jo, a šel nějaký a ten zamával takhle policajskou průkazkou, takhle s tím zamával a prošel vedle, jo, takže ono tam bylo mezi tou policií pořád ještě taková velká, řekl bych, solidarita, jo, jo, policista ten může všechno toho kontrolovat, nemusím, protože je policajt, a on právě tohoto zneužil, tohoto svýho, té důvěry těch lidí, který zamával průkazkou policajskou, že jo, oni ho pustili bokem, že jo, on pak nakonec na toho Karlova zautočil, ale oni tenkrát pozbírali si 27 lidí, co bylo napojených, jo, na tenhle útok na toho Karlova, jo. Takže oni je pozbírali, jo. Zajímavé bylo, že jak všichni ti teroristi, ti sebevražední atentátníci byli většinou z nějakých těch východních teritorií, jihovýchodních, prostě tohleto, jo. Tenhle ten člověk prožil celý svůj život prostě na západě Turecka, jo, on pocházel tam někde z nějakého maloměsta u Izmíru, jo, takže to bylo na tom překvapení, že prostě, že to byl člověk, který vlastně pocházel z toho západu, nebo že to neměl být žádný islámský fanatik prostě, jasně. Že jo, když prožil celý život, protože ten západ toho Turecka je takový, není tak nábožensky liberálnější než tohleto, takže to bylo zajímavé, ale říkám, ta turecká policie pozbírala asi 27 lidí, že jo, takže celou tu síť pozbírala, takže oni asi dokážou nakonec rozkrýt, co zatím, jak to bylo, co zatím bylo prostě a tohleto, že jo. Takže že jak jste říkal, vlastně ti Rusové zachytili ten hovor z toho Inčiliku a prozradili to nejdříve Iráncům, Iránci teprve potom to vyzradili Turecku, že se připravuje ten puč. Nicméně, když přistoupíme na tu americkou variantu, tak možná Erdogan vzteky bez sebe kvůli tomu, že Spojené státy se pokusily zorganizovat jeho ponižující pád v přímém přenosu, v živém přenosu, mohl dokonce rozhodnout změnit kurz Turecka na postupnou eurazijskou reorientaci, bych řekl, ale potřeboval proto veřejně ospravedlnitelný základ. Proto umožnil tomu americkému plánu proběhnout, aby ho mohlo okamžitě poté zarazit. A použít jako důvod pro změnu zahraniční politiky Turecka. Myslíte, že ten puč změnil nebo urychlil orientaci turecké zahraniční politiky, odklon od Spojených států a příklon k Blízkému a Střednímu východu i k Rusku? A nejen k Rusku, ale utužení vztahů samozřejmě s Iránem a jak jste řekli, s Katarem a tak dále a tak dále. Já to beru jako jednoznačně, že tohle musel být šok pro Erdogana, protože on do té doby dělal v podstatě všechno, co od něho ti Američani chtěli. Jo. Jako já nezakrývám, nebo já nestojím na turecké straně. Opravdu ty proudy těch islámistů svážený doví až z Jižní Ameriky. Jo. Ti většinou šli přes Turecko, na jihu Turecka byly tábory, tam se cvičili prostě a pak přes hranice pochodovali do Sýrie, takže on jako dělal všechno pro to, aby tu Sýrii opravdu zlikvidoval. Dělal to na přání Američanů ve spolupráci s Američanama, takže on asi nedokáže se do dneška dobrat toho, co vlastně proč tohleto ti Američani udělali, já jsem jim dělal první, poslední prostě a oni na mě ještě pošlou komando, jako jo, takže to nebylo podle mýho plánované, jenom on došel do situace prostě, kdy mu opravdu ti Rusové zachránili život. A mohli být na něho naštvaní, že jo, za to, že jim se střelí letadlo, že jo. A oni se nad tím přenesli, že jo, prostě a tomu Erdoganovi pomohli přežít, jo. A on si teď uvědomil, že jo, co to máme za kamarády tady ty Američany, když uděláte pro ně všechno, že jo. A oni na vás pošlou vražedný komando, že jo, prostě a nakonec mě pomůže země, která má právo být na mě naštvaná kvůli tomu, že jsme jim tady sestřelili letadlo, jo. Takže říkám naprosto psychologicky, to prostě ti Američani nezvládli a ta situace
toho Erdoana vlastně k tomu otočení kormidla jako dovedla. Jo? Ne příprava, ne, že to bylo plánované tohleto prostě. Najednou tahle ta situace takhle nastala, on si najednou uvědomil, že je opravdu těm Rusům, když se dohodne, tak tím může důvěřovat. Když to těm Američanům ne prostě. No. To je přesně o to, jak ti Američané uvažují krátkozrace, že oni rádi zapálí ten doutnák, tu jiskru v tom sudu se střelným prachem a teď se dívají, jak se všichni ostatní rvou, jeden s druhým, třetím, a všichni se poperou, v podstatě je tam absolutní chaos v rámci toho regionu. To oni chtějí vyvolat, ale už potom nedomýšlí ty důsledky, že to, co z toho vzejde, tak pro ně může být daleko horší než to, co bylo předtím vlastně. Ale když ti Američané zorganizovali, popíchli ten útok, ten puč turecký, Američané přece ale museli vědět, že vyvoláním toho puče dojde k neutralizaci americké letecké základny in Incirlik. Odpojení všech zařízení od elektřiny byl také zatčený velitel generál Bekir Erkanban, který měl být do toho puče zapojený. Stálo by jim to riziko za to dát v šanci svou strategickou leteckou základnu v turecké Antálii navíc. To byla jaderná základna, že jo? Američané tam měli jaderný arzenál. Takže že oni tohle všechno vlastně riskovali. Tam je stále ještě 54, 55 atomových bomb na téhle základně Incirliku. Jako mě to připadlo ze strany Američanů, mi to připadlo i opravdu jako hazard. Jo, no, oni do toho šli prostě, předtím byly tři vojenský puče v Turecku, ty prošli hladce prostě, tak proč by tento neměl projít hladce, jo? Takže oni žili v tomhle tom, že vlastně zopakují to schéma z toho roku 1980 prostě a je to vyřízeno, že jo? S Ruskem se podařilo přetrhat vztahy, že jo? Prostě Rusko se do toho montovat nebude, že jo? Svoje problémy nebo něco takového, že jo, takhle kalkulovali. Já myslím, že to byla velká miskalkulace tohoto Spojených států, jako, protože říkám, přece museli vědět, že ten Erdoğan tam má za sebou spousta lidí, kteří prostě opravdu jsou ochotní za něho obětovat ten život. To jako, říkám, to nemohlo skončit jinak než bratrovražedným bojem, jako jo, ale ten Erdoğan je chytrej. On samozřejmě, zajímavá byla situace, že on krátce po puči vyhodil Němce z té Incirlik. On prostě řekl, tam bylo asi 100 Němců, že on na téhle vojáků, na téhle té základně, a Erdoğan řekl, mazejte, jo, prostě. Protože on se možná naštval na tu Angelu Merkelovou, která mu neudělala ten azyl. Jako. Ano. Já si dokonce říkám, že jo, prostě, jestli do toho nebyli Němci zapojení taky do téhle, do té přípravy puče, a on to ví, že jo, Erdoğan nakonec nakonec ty důkazy má, že jo, protože ty lidi rok třeba mlčí, ale oni se pak rozpovídají všechny ty, a on je pozbíral téměř všechny, jo, ty pučisty, jo, takže on má tu mozaiku poskládanou dohromady, že jo, dneska někdo říká, ano, ta Merkelová mu jde na ruku Erdoğanovi a podobně a tyhle ty věci, ale co když Erdoğan má v ruce nějaký prostě důkaz o tom, že opravdu ty Němci se do toho aktivně zapojili, do organizování tohoto puče proti Erdoğanovi, jo. To já vidím jako jednu z možných vysvětlení. Prostě. Protože Němci by z toho mohli mít i strategický význam, protože se do Evropy staví ropovody a plynovody z Íránu a z Blízkého východu. A oni jak staví ten Nord Stream 2, tak tam by protékalo vlastně méně ropy, protože ta Evropa by chtěla ty plynovody a ropovody diverzifikovat a velká část by přitékala právě přes Turecko a to vlastně možná Němci měli také své žilízko v ohni, protože oni chtějí, aby ty ropovody a plynovody, hlavně tady Nord Stream 2, šly přesně, že jo, pro zbytek celé Evropy. Ano, tam je velký dodavatel, je vlastně ta kurdská část Iráku, jo? Tam jsou velký ložiska té ropy, takže teoreticky taková kalkulace mohla být. Jo? Přes Turecko prostě kurdská ropa, přes Turecko do Evropy. Jako, jo? Tohle to mohlo být, ale Erdoğan je v podstatě chytrý, on pořád má toho žolíka, tu základnu v Incirliku, že jo, prostě a umí s tím hrát, jo, s touhletou, takže vždycky, kdyby ten Západ chtěl proti němu nějakým tvrdším způsobem prostě zakročit, jo, tak on vždycky vytáhne toho žolíka a řekne, tak pánové, tak si vyberte, jo, takže on to umě využívá tyhle tej základny, že on je nevyhodí, i s těma atomovejma zbraněma, že jo, ale má to jako trumf v ruce, dokonce jsem někde čel, že Erdoğan může jedeme přijít a zabavit tam ty atomové rakety, jo, prostě tohle, čemuž já nevěřím, že jo, tohle.
No, oni možná to mají nějak zabezpečené, aby ty rakety mohly použít. Právě mají nějaký kód na to speciální, který nikdo jiný nezná, to nevím, jak to mají zabezpečené ti Američané. Ale tady se možná dostáváme k základu vyvolávání regionálních konfliktů Spojenými státy, protože Rusko a Irán jsou přímými konkurenty vlivu Američanů na Blízkém východě a Středním východě. A tím, že Američané budou neustále popichovat a podněcovat místní rivalizující nějaké kmeny a státy a náboženské skupiny vytvářet pnutí a regionální konflikty, budou tak prodlužovat nepřímou asymetrickou válku, agonii proti strategickým zájmům Ruska a Iránu v tom regionu. A to je právě možná také ten důvod, proč Američané potřebují rozdmýchávat nepokoje v této oblasti Blízkého a Středního východu, aby nabourávali v podstatě ty stabilní a jednotvárné, jednoznačné zájmy Ruska a Iránu, protože oni by tam mohli získat velmi významný podíl na té moci, na uspořádání toho Blízkého Středního východu, a to Američané právě nechtějí. Oni tam chtějí stále jaksi zasévat ty nepokoje. Ano, tak tuhle tu roli jim dělají ti Kurdové, že jo, tuhle tu roli. Ona spíš Američané chtějí ukázat tomu Turecku, jo. Oni říká, jo, když budeš hodnej, kamaráde, tak jo, občas ti tam nějaký ty teroristy pošleme, jo, ale když budeš zlobit, kamaráde, no tak to tady budeš mít na každodenním pořádku, jo, to my ti zorganizujeme v té tvé zemi prostě tohleto Armagedon, jo, z tohoto. Oni, jo, ti Američané brnkají pořád stále na tu kurdskou stranu toho samostatného státu, který Kurdové vlastně asi nikdy mít nebudou, ale Američané na to pořád brnkají, na tu jejich nacionalistickou strunu. A tím podněcují ty Kurdy, aby pořád jaksi na někoho útočili a tak dál, si myslím, asi ne. No, ono potřeba vidět, že ti Kurdové, to je prostě nepřeberná změť různých skupin s různýma zájmama, jo? To znamená, to není jednolitá organizace, která říká, ano, my chceme tohleto, my chceme samostatný stát a my chceme takový a onakej. Ono, u těch Kurdů je velmi silná, řekl bych, ta prokomunistická, řekl bych, klika, že jo, lidi, kteří jsou levicově organizovaní, takže říkám, tam je to změť různých frakcí prostě a jak ti Američani ví, kterou zrovna z toho vytáhnout, jo, z tohleto, takže to musí být taky velký bolehla vždycky vytáhnout tu správnou, ale jako mě překvapuje, že jako Kurdové pořád ještě jakoby nepochopili, co se s nima hraje tady za tohleto, za hru, jo. Abychom se v té třetí části našeho rozhovoru posunuli do současné situace, tak když zrekapitulujeme důsledky nezdařeného puče v Turecku, pokus o převrat byl potlačený po několika hodinách, následovaly rozsáhlé čistky v armádě, v policii, v justici, v médiích a školství. 160 tisíc lidí bylo propuštěno ze zaměstnání z práce anebo postaveno mimo službu. Bylo zatčeno 77 tisíc lidí, včetně občanů členských států Evropské unie. 170 novin, televizních stanic a vydavatelství bylo zakázáno. Takže prezident Erdogan ze zbytku této krize využil k upevnění své moci a tvrdému rozdrcení jakékoliv opozice. A v podstatě se Američané střelili do vlastní nohy, protože Erdoganovi dopomohli získat předtím kulísající podporu a navíc ti Američané postrčili k hledání spojenců mimo Spojené státy, čili to nedopadlo tak, jak si Američané představovali v podstatě. Ale v lednu 2018, když se posuneme dál, podniklo Turecko invazi do severosyrského Afrínu, následovanou od října 2019 dalšími tureckými akcemi v ostatních částech severní Sýrie. Co tím podle vás Turecko sleduje? Další eskalaci protikurdských nálad? A nebo má Turecko políčeno na obrovská ložiska ropy, které se v sousední Sýrii nacházejí, jim vlastně pod okny za humny, na rozdíl od samotného území Turecka, které na svém území v podstatě nemá nic skoro. A nechce se jenom tak koukat, jak ostatní státy drancují ropu v té Sýrii, zatímco by Turecko mělo zůstat stranou a jenom přihlížet bezmocně. Takže co tím oni sledují, těmi akcemi v Sýrii? No, tady bohužel v českých médiích proběhla tahle ta informace o útoku Turecka na ten Afrin, jo, prostě, ale neřeklo se to, co tomu předcházelo. Předcházelo tomu to, že vystoupil nějaký americký prostě představitel politický a řekl, my vyzbrojíme na hranici Turecka 30 tisíc
kurdských ozbrojenců. My je vycvičíme a vyzbrojíme, že jo. A teď Kurdové museli být popelavý vsteky prostě, protože říkám, oni ten problém mají. Oni ho mají na východě mezi Irákem a Tureckem, že jo. Oni kousek za hranicí, jsou ty tábory PKK, Kandil a podobně, jo. A ti Kurdové, PKK, vždycky přejde hranice, jo, tam je hory velký, oni přejdou hranice, udělá nějaký teroristický čin a stáhnou se přes hranice, jo. Takže tohle už tam funguje léta, občas Amerika... Takový gerilovej způsob boje. Ano, právě využívají ty hranice, že jo, prostě přejdou hranice, zautočí, stáhnou se, jo, tak oni tam občas zautočí turecký letadla proti těmhle těm základnám, občas tam přijde armáda a podobně, a teď jim Američané řekli, to, co máte vy na tom východě s tou, no, s tím Irákem, s těma Kurdama v tom Iráku, tak to my vám teďka uděláme v té Syrii, protože oni zatím měli ze Syrie, ze syrskýma Kurdama měli klid, jako bych řekl, jo, teď se to tam neodehrávalo tak, jak v tom Iráku, že přichází ozbrojenci, zabíjí, prostě vrátí se, ale Američani jim tohle to řekli, takže teď jich tam vyzbrojíme 30 tisíc, jo. Turci okamžitě zahájili jednání s těma Spojenýma státama, říkají, ne, prostě nic takového 30 tisíc, to my nepřipustíme, naopak chceme po vás, abyste vytvořili 30-kilometrovou zónu, prostě ve které nebudou žádní turští ozbrojenci. Jo? Takže takhle se dohodli a oni to, mám dojem, že Matis jim to slíbil, ano, řekl, ano, dohodli jsme se, 30 kilometrů, my je odtlačíme od hranic, ty kurdský ozbrojence, jo. Erdogan furt říkal, já nemám nic proti Kurdům v Syrii, jo, mě jde jen o to, abych já zajistil bezpečnost pro svý vlastní lidi, jo, aby mě, mě nepřecházeli ozbrojenci přes hranice a nevraždili Turky na jejich vlastním území, jo. Takže takhle se dohodli, dokonce si dohodli i dvou měsíční, řekli, periodu, kdy se budou potkávat ti představitelé Spojených států prostě a Turecka a budou nějak tohleto komunikovat, že jo. Turci čekají, ono se furt nic nedělo, že jo, až začali být Turci nervózní a začali připomínat Američanům, říkají, prosím vás, my jsme se dohodli, že ty ozbrojence odtlačíte od hranic, že jo. Američani furt hráli mrtvýho brouka, až začali Turci hrozit a říkají, ale my si tam uděláme teda pořádek sami. Jo? A pořád vyhrožovali ti Američani pořád nic. Oni snad nevěřili, že ti Turci jsou připraveni na to opravdu tam jako do tohoto teritoria vejít. Jo? Až nakonec to došlo do takových mezí, kdy opravdu ti Turci tam poslali svou armádu. Jo? A ty Kurdy vytlačila ven. Jo? Takže v žádném případě účelem nebylo, že by si Turkové chtěli připojit oblast Afrinu k tomuto, k Turecku, že jo, nic proti Kurdům v té Syrii neměli, že jo, to taky ne, prostě i Američani je k tomu v podstatě tímhletím donutili, jako jo. Taky popíchli trošku. Ano. Kdyby bývali Američani splnili to, na čem se dohodli na začátku, jo, že ty kurdští ozbrojenci prostě půjdou 30 km od hranic, tak k tomu nedošlo prostě. Takže tam je potřeba, tady je potřeba vyvrátit tu lež, která se tu neustále traduje v těch českých sdělovacích prostředcích o tom, že ten Erdogan chce obsadit celý střední východ prostě a tohle to je kec prostě tohleto. Jo. Já jsem jenom chtěl říct, jako, že těch Kurdů, těch syrských Kurdů je tam asi jenom milion 600 tisíc, jo, takže to není tak velký problém, jo, to jich má domácí, já nevím, 11 až 15 milionů těch Kurdů, jo, a v té Syrii jich má jenom milion až milion 600, jo, takže to je menší problém, podstatně menší, který se, jako řekl bych, nafukuje do nepředstavitelných rozměrů tenhle ten problém těch syrských Kurdů, jo. A pak bylo, že jo, on obsadil ten Afrin, že jo, a podobná situace byla v Manbiji, jo. Takže opět, Erdogan začal prostě tlačit na ty Američani, odveďte je od hranic těch kurdských ozbrojenci, jo. A podobně a podobně, jenomže Američani už byli poučeni a věděli, že ten Erdogan, prostě, že si z něho nemůžou udělat srandu, jo, že ten Erdogan opravdu tu armádu je tam ochotnej poslat, jo, takže nakonec se to tam vyřešilo, řekl bych, smířlivým způsobem, díky tomu, že teda Američani věděli, že ten Erdogan je muž činu, jo, tak o tohle to jenom tam šlo, jo, o tohle to tam šlo. Jo, tak kdyby bývalo došlo, Američani splnili na začátku, co slíbili, prostě, tak žádný Afrin nechtěl.
Rozumím. Možná to je jakoby další msta za ten nevydařený puč, kterým v podstatě Erdoganovi vracejí to, co jim nevyšlo, tak zkouší se nějakým způsobem aspoň podkupávat chutníky. Ale to je zajímavý tento rozměr. Ten vůbec v českých Amerikaní, já jsem o tom nevěděl, že v podstatě šlo o tohle, a že tam ti Američané hráli tak důležitou roli v zajištění bezpečnosti východních a jeho východních hranic Turecka. Nicméně, když se zaměříme na úplnou současnost, na začátku jsem zmínil 1500 let starou budovu Hagia Sofia v Istanbulu, která od roku 1934 sloužila jako muzeum, které z něj vytvořil sekulární režim tehdy Mustafy Kemala Atatürka, ale jde o křesťanský chrám, který Turkové přetvořili teď na mešitu. Proč je podle vás takto turecký soud rozhodl, když dobře vědí, že to podnítí náboženskou nedůvěru a podkope to jakékoliv snahy o spolupráci? Rezignovalo Turecko na zahraniční vztahy, na zahraniční politiku? Já to vidím jako tenhle ten problém zbytečně nafouknutý. Já jsem od té doby v té Hagia Sofii nebyl, takže nevím, jestli změnili jenom, jako bych řekl, názvem, že už to není Hagia Sofia, ale už je to mešita, anebo se udělali nějaký ty vnitřní, řekl bych, restaurace, prostě, protože si pamatuju, tam byly ty křesťanský obrazy a podobné věci, takže jestli to mělo i za následek úpravy vevnitř, to si nejsem vědomý a prostě ty snahy už tam byly nějaký rok zpátky, jo, tohleto. A ty se nakonec nezrealizovaly. No, já v tom takový velký problém nevidím, tedy poněvadž tu současnou situaci neznám, ale možná, že zatím skrytej jenom takový, řekl bych, politický, propagandistický tah Erdoána, protože on opravdu ztráty toho Istanbulu, on hrozně moc lituje, protože on tam byl kdysi vlastně tím hlavním starostou, jo, tohoto města, jo, takže mu ten Istanbul leží hodně u srdce a on těžko nese, že tam prohrál, že tam ty volby prohrál. Možná, že je to opravdu jenom z jeho stránky takový nějaký politický tah, aby on Istanbul získal sám pro sebe, jako jo. No. Rozumím. Ono totiž je pravda, že ta první islámská bohoslužba v Hagie Sofii se konala 24. července tohoto roku 2020. Zúčastnil se jí tehdy právě i sám prezident Recep Tayyip Erdoğan. Ale ve stínu tohoto skandálu je další podobný případ chrámu nebo kostela Hura, nebo Karya, který byl také postavený jako byzantská křesťanská památka, to se taky vrací ke statusu mešity. Jaký trend to podle vás předznamenává v rámci samotné domácí atmosféry Turecka změnou společenských nálad? Odvrací se Turecko od té moderní sekulární tradice toho režimu Mustafy Kemala Atatürka, kdy Atatürk vlastně rozšířil do Turecka západní kulturu, západní systém vzdělávání, vymítil arabské písmo v osmanské turečtině, zavedl latinku, zakázal náboženské řády a tak dále, tak Turecko dnes je pravým opakem a mění se na teokratickou, ortodoxní, řekněme až salafistickou islámskou společnost. Nevidíte to také tak, že se odvrací od toho odkazu Atatürka Turecko teď? Víte, já jsem celou tu dobu v Turecku žil a vůbec žádný problém s tím islámem jsem tam neviděl. Jo? Nesetkával jsem se, nikdo si nestěžoval z těch lidí, za kterýma já jsem chodil, že chodil jsem za právníkama, za vzdělanýma lidma prostě, ale... Tak když to jsou muslimové, tak proč by si stěžovali, že jo? Nikdo, ale to byli moderní muslimové, řekněme takhle, že jo? Který taky neměli zájem na tom, aby se tam nějak utužoval ten proces, ale nikdo z nich si nestěžoval, jako bych řekl. Jo? To znamená, že já až jsem přišel do Česka, tak jsem najednou tady vidím ohromný problém s islámem v Turecku. Jako, jo? On v každém případě je, jo, Erdoğan je nábožensky založený člověk, no tak to zdůrazňuje asi, řekněme takhle, ti voliči, větší část je z téhleté, řekl bych, z toho jeho prostě náboženské skupiny lidí prostě, tak on to tímhletím způsobem používá propagandisticky, ale já si nemyslím, že tam hrozí něco, že tam hrozí Irán prostě, že to mi připadá bláznivý, on toho zas tak moc neudělal, jo, on vždycky všechno si to nechá, jako bych řekl, posvětit nějakým referendem tureckým, jo, on velký křik byl o tom, jak on je proti Atatürkovi, že platil zákon,
asi to bylo dokonce v ústavě, že prostě studentka nesmí stoupit na univerzitu se šátkem na hlavě, no tak holky chodili před branou univerzity, si sundali šátek, že jo, prostě a vešli dovnitř, vyšli z univerzity, šátek si nasadili, že jo, to tam platilo od Atatürka, jo, tak on jediný, co udělal, tak bylo to, že prostě navrhl a udělal na to referendum, jo, jestli s tím souhlasí, aby ty holky prostě si ten šátek museli sundávat před tou univerzitou, jo, takže národní referendum řeklo, ne, prostě, ať je to volný, ať holky můžou chodit šátkama, to podle mýho bylo takový to nejradikálnější opatření, který on zavedl tenkrát, jo, kterým on vlastně změnil ty pravidla, co tam byly od Atatürku, ale říkám, on si vždycky všechno nechal posvětit národním referendem, jo. Takže nikdo mu nemůže vyčítat, jako, že on udělal nějaký takový, řekl bych, jednostranný kroky prostě proti lidu své země a podobně. No, tak mě tak třeba napadá, jestli on nezvedá Erdogan tyto náboženské duchovní otázky, protože jemu samotnému popularita zase opět 4 roky potom puči klesá, to takže velmi dramaticky. Třeba loni Erdoganova strana AKP, rozvoje a spravedlnosti, ztratila radnici v Istanbulu, jsme několikrát zmínili, získala opoziční sociálně demokratická strana a vidíme, že ten celostátní Erdoganův establishment se snaží moc těch místních samosprávních úřadů, orgánů omezovat, aby se udržel ten mocenský monopol. A tyhle religionistické otázky mají zakrýt a zamaskovat pokles Erdoganovy popularity u turecké veřejnosti. Není to tak třeba? Nevidíte to tak? Já to vidím trošku z jiného pohledu. Jako ten úžasnou popularitu, kterou ten Erdogan sklidil, byl zejména kvůli ekonomickému růstu. On nastoupil do vlády a prostě udělal opatření a okamžitě ta ekonomika začala růst. Jo, ta vláda předtím skončila na to, že se jim ta ekonomika rozesypala. Jo, on ji dal opravdu dokupy a měli zázračný ekonomický růsty, jako jo, ten stát. Takže hodně lidí říkalo, no, mně se ten Erdogan moc nelíbí, ale on tu ekonomiku opravdu umí, prostě tohleto. Takže ta jeho popularita byla hodně založená na tom, že on dosáhl dobrých ekonomických výsledků. Jo? A teď už to Turecko v takových ekonomických výsledcích není, že jo, prostě, protože jsou různý ty sankce a podobné a tyhle ty věci, takže ta ekonomika tam klesá a to je, řekl bych, důvod, proč on nějakým způsobem ztrácí tu popularitu díky tomu, že ta ekonomika už tam přestala nějakým způsobem dobře fungovat. Jo? To je moje vysvětlení a asi to většina lidí tak opravdu bere, že jo, prostě bere to zejména přes ty ekonomické stránky, jako jo, tu ideologickou trošku potlačuje, takže říkám, důvod jeho ztráty, prostě řekl bych trošku tohoto, trošku ty popularity je zejména v ekonomické oblasti, jo. Že si někdo furt hledá nějaké vysvětlení prostě v tom islámu, tak říkám, to je trošku podle mého zavádějící. Jo, rozumím. Ano. Právě možná ty rozměry, které tady nastínujeme, různé alternativy a varianty a tak dále, to je takové zvláštní, protože když už se chýlíme ke konci našeho rozhovoru, tak mnoho lidí si řekne, že se Turecko odvrací od toho Atatürkova odkazu, té sekularizace, vrací se zpět do temných tmářských časů středověku islámu, ale to je také výrazně zkreslené. Protože v Turecku jsou rychlovlaky, které překonávají vzdálenosti, obrovské vzdálenosti, obrovskou rychlostí. Erdogan postavil gigantické letiště, které bylo loni otevřené v Istanbulu. On chce prokopat třeba nový kanál spojující Černé moře s mořem Marmanským, aby ta bosporská úžina nebyla tím škrtícím hrdlem strategickým. Že jo? Takže Turecko rozhodně nesměřuje do doby kamene, jak mají mnozí pomíladou představu. Takže s nálepkou Erdogana, co by tmářského islamisty, si rozhodně nevystačíme. Ta technologie tam spěje opravdu ku předu mílovými kroky. No, oni samozřejmě tohleto, ten obraz toho Erdogana prostě podsouvají čeští novináři, že jo, tomuto lidu, který to nějakým způsobem přejímá, ale samozřejmě není to pravda, protože ano, Erdogan udělal velký ohromný projekty a on opravdu objezdil celý Turecko v každém tom městě, prostě vystoupil na náměstí a opakoval a vidíte tenhle ten projekt, co jsme dokázali a vidíte, on je, někdo tomu řekne, že je populista, ale prostě umí to, no, on umí získat toho obyčejního člověka, umí mu to podat tak, aby on tomu rozuměl, umí zopakovat ty naše úspěchy, prostě toho Turecka, on to prostě umí,
jo? Ať si to někdo vysvětluje, jak chce, nebo něco, hledá nějaký důvody náboženské a podobný. Říkám, o té ekonomice dal ten impuls a ti Turci to ocenili a je to především o té ekonomice, bych řekl, řekl v tom Turecku, jako jo, to teď ten současný takový, řekl bych ten. Když, ano. Když tedy závěrem zhodnotíme celou tu akci v rámci toho našeho celého rozhovoru kolem nezdařeného tureckého puče a porovnáme počet obětí toho samotného puče, kterých bylo 265, s počtem útoků a obětí před a po puči, tak paradoxně počet těch obětí, těch útoků převýšil počet obětí toho samotného puče. Můžeme tu tedy nalézt paralelu s tureckým pučem z roku 1980, který také využila armáda v pozadí se Spojenými státy. Ta paralela je tady více než očividná tedy. Ano, ano. Tak je to v tom roce 80, že jo. To tenkrát se podařilo rozmíchat vzájemný třenice mezi levicí a pravicí. Jo, to bylo zrovna v období, kdy bylo na to Gladio, jako pokud to někomu něco říká, že jo. Takže, ano, Gladio. Takže oni v podstatě, ani dneska nikdo nemůže tvrdit, že ty levicové organizace, jo, že nebyly řízený prostě tohleto, řízený těma naťáckýma strukturama, teď nakonec vyleza na povrch tady všechny ty rudý brigády a podobný věci v Evropě, že tohleto, kdo zatím tenkrát stál, že jo. Takže tam se to podařilo, že jo, levice proti pravici, tihleti to využili, armáda to využila, vzala to do svých ruk, řekněme, tenkrát. Začalo bylo 138 tisíc lidí, již polovina byla odsouzena na základě porušení zákona. A 50 lidí bylo popraveno, stovky lidí zmizeli. Prostě zmizeli zrovna tak, jak tenkrát v tom Chile pamatujeme, že prostě ztratili se. Že jo? Takže to byl takový ten schéma tehdejší toho puče v tom roku 1980, který teda proběhl, řekl bych, tvrdým způsobem. A když dneska někdo operuje, kolik ten Erdogan pozavíral lidí, tak já mu pro srovnání říkám, je to údaj, který já jsem našel ve bojí stránkách, 138 lidí bylo prostě zavřeno v době pravicového puče armády v Turecku. Čo? On se nakonec on omezil, že jo, ten Erdogan se snažil omezit moc armády. Byly tam nějaký ty případy, Baniose, Ergenekon a tohleto, kdy on opravdu na tu armádu nějakým způsobem Erdogan útočil, snažil se omezit tu jejich moc, že jo, aby mu nehrozil ten puč v Turecku. Mu se podařilo potom, ale opět to bylo cestou národního referenda, kde on dva generály v té doby toho, když se popravovalo, mučilo, ztráceli se lidi, ještě popohnal k zodpovědnosti. Obou dvou bylo asi před 90 let, ale on opravdu v celonárodním referendu ten lid potvrdil, jo, že chce, aby tihleti generálové, kteří se o to zasloužili v té době, tak aby byli popohnáni ke spravedlnosti. Jak to dopadlo, nevím, ale měli dostat doživotní vězení, ale to víte, těžko se budete starat o lidi na tomhletom. Takže já si myslím, že tohle tomu taky u té americké strany uškodilo. Jo? Prostě Američani samozřejmě museli těm lidem, kteří s nima do toho puče šli, těm generálům turecký slíbit, jako bych řekl, beztrestnost až do života pro ně a pro rodiny. Jo? A teď najednou přišel Erdogan, jo? A chtěl ty lidi, kteří vlastně s Američanama tenkrát ten puč dělali v Turecku, tak je chtěl potrestat. Jo? Tak to muselo být taky, řekl bych, jeden z aspektů, proč se nakonec ti Američané rozhodli, že tohleto, že ten Erdogan musí jít. Jo? Jako Mým hostem byl Miroslav Kelnár, který 5 let strávil na zahraniční kanceláři Czech Trade Istanbul. Od září 2011 nastoupil do funkce ředitele zahraniční kanceláře Vítkovice Power Engineering v Ankaře. V Turecku pobýval 18 let. Povídali jsme si o nezdařeném pokusu o turecký puč 15. července 2016. Milí posluchači, my doufáme, že se vám dnešní rozhovor líbil, že vám Miroslav Kelnár rozšířil obzory stejně tak jako mě o mnoho aspektů, o kterých jsme třeba doteď neměli ani tušení. Pane Kelnare, moc vám děkuju za velmi podnětné vyprávění, inspirativní, a budu se těšit u mikrofonu Svobodného vysílače někde příště. Já se loučím s posluchači a doufám, že se jim tento pořad líbil. Že jo? Já jsem jim nalil informace, které jsem sám zažil, které jsou samozřejmě
úplně něco jiného, jak co slyší dneska z toho mainstreamu. Jo? Tak přesně tak, není to přefiltrované přes média, ale ano, v podstatě ano, opravdu... Ano, jsou to osobní zážitky. Osobní zážitky, ty jsou úplně lepší. Názory a podobně, takže doufám, že, že to nespůsobilo u někoho nějaký šok z pravdy. Někdo nedostal nějaký šok z toho, že se konečně po 4 letech dozvěděl pravdu, jak to tenkrát s tím pučem bylo v Turecku. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte buď na našem mateřském webu Svobodného vysílače, nebo raději zavítejte na YouTubeový kanál youtube.com/radio-svstudio-tapin-radio a pokud tady kliknete na pravé horní tlačítko, červené tlačítko umístěné pravé horní části obrazovky s nápisem odebírat, tak si tím způsobíte nejen možná šok, ale i další přísun pořadů, které pro vás chystáme na Svobodném vysílači a na které se můžete těšit s dalšími exkluzivními a zajímavými hosty na různá témata. Máme povolba, takže budeme rádi, když budeme moci probírat konečně ta apolitická témata, na která jsem se během těch voleb už dlouho těšil. Všichni si oddychneme a máme tedy čas probírat informace i z jiného ranku. Takže to by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný zbytek dnešního večera a těšte se na naše další pořady, prosím sdílejte i tento pořad na sociálních sítích, pokud se vám líbil. No a já se s vámi budu těšit příště opět na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.